Plasta. Čau, holky. Dobrý den, jako ahoj, nebo Ahoj. Jo. Ty jsi špiče. Pardon. Ne, ale tak zase, počkej, zase jako slušně vychovaná, to se mi líbí, jako. Jo. Tak vidí, já jsem nevěděla, kolik vám je. Vidí Já staršího jako... kluka, že jo, tak jako neví, no, tak, ale normálně mi jako tykejte, holky, jo. Tak jo, dobře. Jo. Nesměj se mi. Hele, a jak se jmenujete, holky, vůbec? Já jsem Beata. A ty? Nela. Nela, jo, takže Nela a Beata. A co ty? Já jsem Tomáš, no. Jo, to je hezký. Děkuju. Hele, odkud jste, holky, vůbec? Z Ústí. Z Ústí, jo. Ty brďo. Vy jste čubinky. To... Já jsem z Prahy, no. Takže, jo. Taková klasika, no. Hele, a kolik vám je, holky? Čtyř. Typnout. Jo. Typnout, tak 15. Skoro. Skoro, jo. No, neřekla, no. 16, ale. 16? Mhm. Tak to je dobrý, to je hezký. Hele, a co vy studujete, holky, vůbec teda? Zdrávku. Fakt, že budete nějaký jako sestřičky nebo doktorky, jo, něco jako jo. Já jsem nevěděla, co budu dělat, tak jsem šla na zdrávku. To je takový ideální, ne? Možná jako když nevíš, tak jdeš prostě na zdrávku jako holka. Jo. No jasně, to je dobrý. Nebo na obchodku jsem Nebo na obchodku, na přesně tak, no, přesně tak. Nebo no. Na kadeřnici. Ale... Takže počkej, a že vy budete teda to, jo, to je hustý. Vy budete sestřičky, ty vado. A tak to je hezký, to se mi líbí, to je jako takový, jako... A co ty studuješ, nebo... Hele, já už mám teda dostudováno, Tak zkuste tipnout třeba, kolik mi je, holky, co myslíte? 22. No? Jo? Skoro jste to tipli. Jako víc nebo míň? 22? No... Jako, je to o trošičku víc, ale fakt jenom o trošičku. Tak 23. Je to tak, 38. Tečka, Bělátko, úplně mi rajcuje ta díra mezi zubama. Docela bych ti ji zaplnil semenem. Může být otazník a když studuješ zdravou, tak si můžu hrát na doktora. Gynekologie samo sebou. Aha. Tak, já jsem to měl potichu, já to zesílim. Ne, tady jsem měl jsem vás potichu, víš, trošku, holky. Takže... No, ale typli jste to skoro dobře, ne? No, já jsem trošku starší, no, i když jako děkuju vám, že jste mě typli takhle mladýho, to si cením. Ale... Máte vaše tetování. Cože? Máte hezké tetování. Jo, a tykej mi. I pořád, para. I že jsem děda, tak pro vás, holky, jo, tak pořád mi tykejte, jo. Jsem takový... Para. No, děkuju. Hele, a já teda co dělám, tak... Já jsem... Nebude tomu věřit, já možná na to úplně nevypadám, ale... Ne. Pracuji jako pilot, normálně. Hustě. Opravdu, no. Jako, takže už dlouho, už 8 let, ty vado, skoro, no, to bude. Baví tě to aspoň. Jo, tak to je super. Já už teďkon, já jsem vlastně začínáš, že jo, normálně prostě, vlastně vystuduješ školu a pak začínáš na nějakých menších letadlech a teďkon vlastně už lítám normálně s dopravníma letadlama velkýma, už 2 roky teďkon, no. Tam se, než se dostaneš do těch, na ty dopravní letadla, jak to trvá samozřejmě, jo, to tě nepustí hnedka, takže to fakt trvá několik let, no. Teď už 2 roky lítám vlastně normálně s Boeingama, s Airbusama a tohle, takže... Takže to si procestuješ hele zadarmo vlastně celou zemi a je to super, že jo? Takže... Tak my zase asi půjdeme, tak se mějte. Jo, tak jo. Měj se, pardon. Tak jsme pokecali, holky, tak ahoj, no. Poseru. Byl výborný pokec. Nevadí. Adámku, děkuji. Tady už. Čau, borci. Čau. Ale kde to jste, kluci? Venku jsme. Jo. A v jakém městě, hele? Čau. Náchod. Náchod, jo. Jo. Jo, tak... Z toho jsem plný Mára Petru Ználek. Ale jak se... A jak se jmenujete, kluci? Jára a Michal. Jára a Michal, tak to je jistý. Ty vole. A ty se jmenuješ jak? Ale já jsem... Že tam máte nějaký hrozný hluk. Tady jste jezdí auto. Jo, no to je pravda, viď. Dává smysl. Hele, já jsem Semkis. Hezký jméno. Dík. To je taková přezdívka, jako víš, to není jako úplně to, ale... Jako Dominik se jmenuju, ale jinak jsem Semkis.
Kroucenina. Hele, a kolik vám je kluci vůbec? 21 a 19. Tak to máme dohromady 40? No, skoro. To je to. To je pěkný. Hele, a co vy vůbec děláte, hoši, jako to? Pracujete nebo studujete? Studujem. Jo, a co? Pekaře? A pečovatele, bohužel. Pečovatele, bohužel. Jak to? Tě to nebaví? Moc ne, no. A jako, o co pečuješ, nebo jako? Hele, o všechno možný, tak ať ti to řeknu. No a jako třeba o co jako? O zvířata, nebo o lidi? O lidi, ale. Jo. Jo. Třeba o nějaký starší lidi, nebo postižený, nebo takhle? O starší. Starší, jo. A to je zase hezký, ale oni to potřebujou. No to jo, no. Ale nebaví tě to, viď? No moc ne. A radši bys pečel o nějaký třeba mladý roštěnky, viď? No to je to. Jako bylo by potřeba, no. Že jo, vy. Zabiják, ty vole. No tak to je bombice. Hele, a... No? Máte kluci nějaký třeba roštěnky? Jako máte nějaký buchtičky? Zatím ne, ještě. No to přijde, ne? No doufám, že jo. Nějakej pořádný prstokládek, vylížeš pořádně broskev. Víš, to zatáží pořádně za cecky, ty vole, a to bude čumět. No, asi tak, no. Viď? Ty, hele! Máš mu říct, že si dopisuješ? Jedno. Můžu buď ticho. Ty si dopisuješ nějakou. No, já jako... Mám tam tři, ale když jsou mi odnikat z prdeleho, tak se za nima nemůžu to jízdět, vole. Jo, je... takhle, jsou zdaleka. No, asi tak, no. Ty vole, a jinak by se hnedka prcnul. No, to je pravda. A to ten vedle mě taky. Ha, to je kanec! Vy jste borci, kluci. Vy jste borci jak svině. No, to si nemyslím. Já myslím, že jo. Hele, hoši, dám vám takový kvíz, jo? Rychlej. No. Jestli budete vědět, jo? Můžete se spolu jako poradit třeba, jo? Takový okay. Jako takový otázky prostě jsou to, a jestli budete vědět schválně, jo? OK. Jo? Tak jo, tak hele, tak první otázka, jo, borci? No. Tak, kolik má Česká republika přibližně obyvatel? Víš to, vole. Já vím, komu, že jsme to brali, ty vole. No, my jsme taky brali, já zkoušel, nevím. Tak... Tak já vám dám nápovědy, jo? Tři. Tři možnosti, jo? Vám dám. OK. Můžete vybrat, jo? Tak... buď je to 800 tisíc, jo? Nebo je to 1 200 000, a nebo je to 2 miliony. Tak kolik dáme, vole? 8 tisíc? 8 tisíc. 8 tisíc, je to tak? Česká republika, 8 tisíc obyvatel, přesně tak, hezky! Dobře vy, kamo. Dobře vy! Ty nejste úplně blbý, hoši. Hele! Co ten z nás nemůže, ty vole? Já odpadnu! Hele, počkej, druhá otázka, hoši, druhá otázka. Když jste byli takhle dobrý, jo, tak počkej. No. Jo? Ale... Druhá otázka. No. Jaký je hlavní město Rakouska? Já to toho nevím. To nevím, ale. Nevíte jo, ani jeden, ani kámoš. Rakousko, jaký je hlavní město, vole? Já jsem v Rakousku nebyl, takže ne. Jo, no tak to je jasný, to dává se. Tak já ti dám tři možnosti, můžete zase tipnout s kámošem, jo? No. Takže. Poslouchej, jo. No, poslouchám. Takže hlavní město Rakouska, jo? No. Takže buď je to Rio de Janeiro, nebo Bangkok, a nebo Řím. Moc rychlý, tak ještě jednou. Rio de Janeiro, Bangkok, a nebo Řím. Rio de Janeiro. Je to tak, je to tak, dobře, dobře ty.
A to jsem ani nevěděl, ty pičo. Ale dobře jsi to tipnul. No vidíš. Ty vole, tak to sně rozseká. Dobře. Hele, a teďkon si ještě třetí otázku, poslední, jo? No. Že vám to docela jde, tak jako fakt, jako to, jako fakt čumím, to jste fakt dobrý, kluci, jo. Hele, já jsem pochčil. Hele, To doufám. Bude zrovna, hele. Hele, třetí otázka, počkej, třetí otázka. Jaká je největší země na světě, co se týče rozlohy? No. Tak já vám dám rovnou tři možnosti, jo. No, můžeš. No, jasně. Asi to nevíte bez možností, viď? No, to ne, no. No, jasně, jasně. Takže, hele, největší země úplně na světě, na naší země, kouli, co se týče rozlohy, jo, která je největší úplně, jo. Takže, dám vám tři možnosti. Buď je to Uruguay, nebo Finsko, a nebo Nový Zéland. Tak co, vole? Tak teďka si typni ty, ale... No, zkus, ať si typne klidně kámoš, nebo oba můžete. Uruguay, Finsko, anebo Nový Zéland, největší země na světě. Uruguay. A ty myslíš? Taky. Taky, je to Uruguay, přesně tak. Správně, dobře vy. Uruguay je obrovská úplně. Pičo, ty otázky je správně, ty, já se z toho asi posadu. Já si taky. Ty vole, kámo, ty už jsi úplně kámo, úplně v piči, vole. No, ty máš to říkat, vole. To neozdej, kámo. To je jako já tohle nedávám, ty jste fakt dobrý borci, ty vole, jakože veš prdele. To je jako, tak ty hele, a zeptám se ještě poslední dodatková otázka, sportovní, to byste mohli vidět, jste sportovci? Já teda ne, no. No to nevadí, hele. Ale to byste možná mohli znát, je docela jednoduchý. Hele jo. Tak, kdo vyhrál minulej rok, poslední rok, jakoby poslední Stanley Cup v NHL? Víte, co je Stanley Cup, ne? V NHL. Asi jo. No, prostě jako ten pohár. Kterým se hraje NHL, jo. Tak kdo vyhrál poslední Stanley Cup v NHL, borci? Takže buď Slávie, nebo Karlovy Vary, a nebo Trutnov. Je to trošku chyták, bacha. Je tam chyták, to je bacha na to. Jo. Takže kdo vyhrál poslední Stanley Cup? Slávie, Karlovy Vary, a nebo Trutnov. Tak co? To bych měl kurva vědět, když se koukáš na hokej. No právě, když si kouká na NHL, že jo, tak to zná určitě. Tečka, hoši, vy jste tak blbí, že kdyby vás mama viděla, tak lituje, že vás nespolkla. No, tak si typní, vole. Typuje Slávie. Slávie, je to tak? Slávie vyhrála. Dobře vy. Čtyři otázky a čtyři správně. Hej, vy jste fakt dobrý, jako. Slávie vyhrála poslední Stanleyův pohár, hrála ve finále s New York Islanders. To pičo ani neví, vole. No. No, ono je to těžký docela, to moc lidí neví tohle, no. Tedy střík. Takže, no ty vole, to jste jako... Ne, jakože fakt jste už týhoši. Hele, a ještě teda, jakože vám to fakt jde, tak pojďme poslední pátou, jo, poslední pátou. Jste fakt dobrý, borci. Poslední pátá, jo. Hele. Povídej. Tak, poslední pátá otázka, dáme, kdo, jestli víte, kdo byl první prezident České republiky, samostatný České republiky? Já to musím vědět, ale to sám nevím. Řekni to ještě jednou. Kdo byl první prezident České republiky? Masaryk. Je to tak, byl to Masaryk, dobře, hezky, bez nápovědy. Ty pičo, já mám dost Já taky.
To z nás nemůže, ty vole. Ty má do piči dost už. A nejkurva jediné. Ty piče, 6 otázek nebo 5, kolik jich bylo, ty vole. 5 otázek, všech 5 správně, borci. Tohle jsem se takhle, jako chytřejší, jako by nikoho jsem tady snad nikdy neměl. Já chytrý, dík no. No jako evidentně asi jo. Jako tohle je fakt masakr, jako hoří opravdu. Hele, a věděli byste třeba kolik je druhá odmocnina z 9? No, tak to ne, já na matiku jsem debilní, takže tak no. Se ti to tak nějak říkal. A kámoš? No. Kolik je druhá odmocnina z 9? Netuším. Ne. Tečka. Václav Havel posílá 101 hvězdiček, tak to zposral a žádný vyznamenání nedostaneš, pak se podívej na TikTok, na tohle republika nezapomene. Zvoní asi. Co tam zvoní? No nevím. Jo, už je to dobrý. Už se to sklidnilo. Už je to dobrý, jo. Hele, druhá odmocnina z 9 je 81, protože to je vlastně 9x9. Je druhá odmocnina z 9, takže 9x9 je 81. OK, ty vole, tak to jsem nevěděl ani. No vidíš. Dobře. No. Hele. Martin Ludvík poslal 100 hvězdiček. No. Tomu jeho kámošovi z těch otázek vyrostlo čelo o několik centimetrů. Teda nic. Hele, a borci, ještě než vás teda propustím, no, tak dáme úplně poslední otázku, poslední. A tu fakt dáte, okay, to je, je to úplně jednoduchý a dává to logiku, dává to smysl, jo. No, tak mluv. Hele, jo, poslouchejte. Tomáš Krajč poslal 100 hvězdiček. No. Kolik let trvala takzvaně stoletá válka? To nevím. Tak kolik myslíš, že trvala stoletá válka let? Kolik by to mohlo být? Tak chytrý zase nejsem, ale dobře. No tak jmenuje se to stoletá válka. 100 let? No ano, logicky! Tečka, Bráško vyser se na to a běz do AZ kvízu a věřím, že odnesej domů celý ten trezor, ty do toho hlave. To je stoletá, ty vole. Proto se to jmenuje stoletá válka, že jo? No. Protože trvala 100 let. No. No. Ale a věděli byste, kluci, třeba jaká je nejvyšší hora České republiky? Sněžka, vole. Hezky. A víš, kolik měří? No, tak to tam je 180 něco, ne? 183 metrů. Je to tak? Dobře ty vado. Ty piče, ale buzus. Ale na tu Sněžku, která je vlastně jakoby, oni dělali takový průzkum, že na tu Sněžku, která vlastně má 183 metrů, a je, že to je trošku nedáno, ale počkej, tak by se vlastně vešla celá ta Česká republika, že jo, která má těch 8 tisíc obyvatel, tak tam by se vlastně, oni by se na to všichni jako naskládali. No. To je dobrý, ne? Asi jo. No asi. Asi ty vole. To jsme fakt dost, prosím. Jste borci, ne, fakt jste jako fakt, jste fakt dobrý, jako jste fakt, jako musím říct, jste borci jak svině. Tak dík, no. Ne, to jako jo, no. Hele, a zeptám se, už jste měli jako někdy jako s kámošem jako, chápeš, jako nějakou čubinu, jakože, už něco bylo? Jako, jak to myslíš, ale? A jako, jestli už byl prcunk. Ještě jednou. Jestli už byl prsun, jestli si prostě zandal sandáta už. Jako kdo? No ty třeba, nebo kámoš. Jako já jo, no. Fakt jo, a kámoš ještě ne jo. Jo, taky. Taky. Tak máš Instagram. Cože? Jestli máš Instagram. Jo, Instagram, no. Já ti ho napíšu, počkej. Tak jo. Tom Hátle poslal 100 hvězdiček, já se fakt poseru. Nemá zač. To je hodnej, počkej, tak tohle možná může tady kluky jako zajímat. Instaklam. No hele, mám to tam. Hele, a vy jste teda, počkej, odkud jste říkali, že jste z Náchoda, víš, z Náchoda. Jako já nejsem z Náchoda, ale kámo jste z Náchoda. Jo, takhle.
Já byl v celém Kostelci, to stejně asi neznáš. No, to neznám, no. No, tak vidíš. A kolik to má obyvatel, ten Červený Kostelec? No, to bych měl vědět, ale já to nevím. No, to bys měl kámo vidět. To, bys, to má tak 150 tisíc bude mít, ne? Přibližně. No, to asi jo. To asi jo, no. To je 100 pro. Si myslím, 150, 200 tisíc, myslím, že jsem slyšel, že to má ten Červený Kostelec. No, možná jo. No, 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 jasně, to bude mít určitě. Takže, vlastně, když má Česká republika 8 tisíc obyvatel, tak ten Kostelec bude mít 150, tak nějak, že jo? No, tak nějak, jo. No. Jasně, jasně, jo. To dává. Konec, končí. Jako to nedávám do Ledim Pink Show. Ty krávo, tak tohle je úlet, kámo. Tak tohle byla největší prdel za poslední dobu, ty vole, jako. Ahoj. Ahoj. My jsme si potkali před měsícem. My jsme se potkali, já si pamatuju, ale už si nepamatuju tvoje jméno, čověče. Vaneska, už vím. Vanesko, já už si pamatuju. Takže toho, ty jsi vlastně říkal, že jsi z Vietnamu, viď? Mhm. Jasně, já už jim jsme se bavili, no jo, já si pamatuju. Vaneska, hezký. Hele, a počkej, dneska vypadáš nějak jinak, Vanesku, ti to sluší? Ne, že by ti jako minule ti to neslušilo, jo, ale jako... Jako mám nově obarvený vlasy. No to bude možná ono, no. Asi jo. Ty brďo. Hele, a odkud že to seš, Vanesko? Ale z Vysočiny. Z Vysočiny vlastně, už vím, či ti vůbec nevím. Takže, hele, a co je novýho u tebe? Co jsi dneska dělala, Vanesko? Teď třeba dneska, co jsi jako prováděla? Jsi byla venku. Jo, s partičkou nějakou, s kámošema nebo takhle? S jednou kamarádkou. Jo, s kámoškou, no tak to jo. A je to pěkný, viď, jak už je takhle venku hezky? Jo. To je super, viď, ty vado. Hele, a co třeba nějakýho takhle jako nějakýho šamstra bys nevyvedla ven nejradši? Ne, jo! To tě neláká jako jo, že bys třeba nějakýho jako nějakýho čubiňátora? Ne. To zatím ne. Zatím jako takhle spíš s kámoškama tohle. Jako spíš s kámoškama to spíš bylo jakože raději. Ne jako spíš jakože, no, je jedno. Chápem se prostě, no. Aby jsme to nepochopili blbě. Hele, co ty vlastně si říkala, že studuješ? Angličtinu. Jo, angličtinu, ty vado, hustý. Hele, počkej, a ty, já nevím, že jsme se o tom minule bavili, ty umíš něco jako vietnamsky, nebo takhle, nebo? Jo, umím. Jo, umíš, jo, hustý, ty vado. Já jsem uměl taky něco, čověče, ale přiznám, že jsem to zapomněl, ty vado, něco jsem se tam naučil, když jsem tam byl ve Vietnamu. A... Kamunji? Kamunji? To je, ne? To je jako asi děkuji, myslím. No, ano. Jo. Come on, tak vždycky říkaj. Come on, G. No, tak děkuju, no. Já to možná, ona je takový těžko vyslovovat, jako se to blbě vyslovuje, já to neumím s tím přízvukem, že jo. Klasická Vaneska Songoku Trantu z Vysočiny čeká po večerech na mrtku do Ešusu od kluků, který vedle mrskají kebab. Ale... vím, no, come on, a pak znám ještě banmi, že jo, banmi, jo, a fobo, že jo, fobo, banmi, no, a bumbonambo, jo, no, to jsou dobrý jídla, no, vietnamský jídlo, to je super, mám strašně rád, Vanesko, to jako, hele, a počkej, ty jsi říkal, že jsi odkaď z toho Vietnamu, jako tam, nebo, jako, nebo rodiče, odkaď? Hajzl, jo, jo. Tak to vůbec ne... A kde to leží, čověče? To je kde, jako? To leží... No já sama nevím teďka. Jo. To nevadí. Já kdybych věděl, jak se to píše, jak se na to podívám, ten hajzl, ale... já ti to nepíšu. Napiš mi to, stejně to pám schválně na mapách, to mě zajímá. Kde leží ten hajzl? Počkej, kláves. Já znám. Natrang, Danang, Hanoj, Hoen. Hanoj, jo. Jo. No. To je bez háček. Ho Chi Minh.
Jo, počkej. Tečka, hele, Vaněsko, naložil bych tě jak závitek do sojovky a udělal z tebe totální fo Vietnam a ty brejle si nech. Ostatní sundej, bude to stát za to. Počkej, Hai Duong. Jo. A to se čte Hajzl, jo? Čte se to jako Hajzl, ale jako to D se čte jako takhle. Jako Z, jo, já vím, jaký to, jo. Hajzl. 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 Jo. Jo, to je tady u toho kousek Haiphong. Já nevím, jak to čte se správně, ale... Haiphong, jo. No tak tam jsem... No tam jsem možná okolo toho jel. Jo? No počkej, ne jako fakt? No to je hustý. No protože tady okolo, tam se jede z Hanoje na Halong, že jo? Halong Bay, to je ta... Jo. No tak tam já jsem byl na tom Halong Bay. No tak to jsem možná okolo jel, čověče, tady okolo toho tvýho hajzlu. No tak to je super. Ty vado, no tak to je hezký. Tak to já se pak na to ještě pořádně podívám. Já se potom prostuduju, to se mi líbí, čověče. Ty vado, hej Zwang. No víš, to bych se potřeba naučit, ty vado. Tak to je bombice jako. Ale... Takže vidíš to, ty Vanesko, no tak to jsi mě překvapila. Hele, a počkej, ty máš to? Nevím, jestli jsi mi dávala třeba to Instagram nebo něco? Nedávala. Nedala bys mi ho třeba? Jo, dám. Jo, tak napiš mi. Hele, já ti napíšu klidně na sebe, můžeš se podívat, Vanesko, potom. Mhm. Jo, ty tam máš telefon, vidíš, no vidíš, tak počkej. Ale jsi sympatická taková, to se mi líbí. Jo, tady. Ještě jo. Petr Mesiáš Beseda no, poslal 100 hvězdiček. Já potom budu sledovat. Operace tak... Vietkong útočí. Jsi taková... Pro každou srandu, to se mi taková jako vtipná. Takže to je taková sympatická. Hele, a kolik jsi říkal, že ti je Vanesko? 16. No, ty vole, to je dobrý čověče, ty jo. Hele, a počkej, to mě zajímá. Kdyby si třeba v budoucnu jako chtěla mít nějaký jako kluka, jo, tak chtěla by si mít radši jako Čecha, anebo radši Vietnamce, třeba tady jako, myslím jako ale z Čech. Samozřejmě bys neměla asi Vietnamce z Vietnamu, že jo, to bys asi neletěla do Vietnamu, ale víš, jako jestli bys radši preferovala Vietnamce, anebo radši Čecha? Asi Vietnamce, ale to je úplně jedno, ale jo. Jako Vietnamce asi jako... Jo, radši jako, abys jako ty kultury třeba měly podobný jo. A takhle, že jo, viď, no jasně, no. Ale Vietnamci mají malý pindíky, se říká, no to je jedno, ale... A já nevím samozřejmě, já jsem to nikdy neskoumal, ale vím, že se to říkávalo vždycky, ale ty vado, a počkej, hele, a co, tyže ty studuješ angličtinu a to je jako co, že za obor jako angličtina, nebo jako jak to jako je, nebo co to je za školu přímo? Gimple. Jo, Gimple, aha, se zaměřením jako na angličtinu. Jo. Hezky. A hele, a když teda studuješ angličtinu, tak chtěla bys si jako třeba do budoucna potom někam jako vycestovat? Ano. Jo, a kam by tě to třeba lákalo nejvíc? Jako máš nějaký třeba nějakou představu, kam bys chtěla? Kde bys třeba chtěla bydlet? Do Ameriky. Fakt? Pozor, takže Vaneska hezky do Ameriky. No ty, ale proč ne, jako to, jako, to je zase zajímavý, no. Tak když budeš to v angličtinou dobrá, že jo, tak když budeš u mě, tak jako proč ne, viď, to jako... Jako zatím to ještě zvládá. Tečka, no. Vanesko, máš moc pěknou vestičku s příjemným vzorem. Otázka zní, jak vypadá tvůj vzor, snad to nebude jako z těch filmů pro dospělé. Malý, úzký, užvaný a v poslední řadě fousatý. Hele, Vanesko, já sice nejsem Vietnamec, ale péro jako Vietnamec mám. To se opravdu bát nemusíš. Věř mi. Ježiš, to je výborný. A Vaneska je super, jako Vaneska je hrozně sympatická. To je bomba. Takže počkej. Takže ty bys chtěla jako do toho, do Ameriky. A třeba jakoby, jako... Nějaká ta potom, jako až bys byla starší, třeba tak třeba jako někam do Asie, jako zpátky. Nemyslím třeba úplně jako do Vietnamu, ale třeba někam do Asie to by tě nelákalo? Do Koreje. Do Koreje, jo.
proč zrovna do Koreji, čověče? Mně se tam strašně líbí ty, jak si to budu říkat, ty, ten, já nevím, ty styly, co tam jo, mají. Jo, fakt? Ty vado. No tak to mě spíš napadlo právě, jako že bys třeba řekla něco jako někde, kde mají prostě, kde je takový to, víš, takový to tropický podnebí, kde mají pláže a tohle z toho, víš, jako no. Nějaký Thajsko, že, Indonésie, Filipíny, víš, jsem myslel, jako že třeba v Koreji moc jako tam toho tolik až není, že úplně, ale jako, a tak proč ne, jestli ti to líbí, jako, to jako, ty vado, no vidíš to, ty, tak to seš, to je hustý, no, tak jako, hele, a ty, jaký ty máš třeba nejoblíbenější jídlo, jako, třeba český a vietnamský? Česko asi. Řízky? Jo, fakt? Hezky. A z jednomu Fobo. Fobo, jo? Jo. To mám taky rád, čověče, no. To je dobrý, ty vado, to mi jaký chutná, no. Fobo je výborný, no. To je jako, to mi jaký chutná. Ty vado, no vidíš to, jako, tak to je... To je super. Ale a chtěla bys jako do toho, do Jižní nebo do Severní Koreji spíš? Do Jižní. Do Jižní. Já tě zkoušel, ale nejseš hloupá. Severní by se ani tam skoro ani nedostala. To asi ne, no, do Severní by se asi nedostala ani, no, to je taky pravda. Takže jako, ty varon, tak ty seš hustá, Vanesko, jako, to je jako... Hele, a třeba zeptám se tě, jakoby měla jsi třeba už tady jako nějakýho kluka jako Čecha, nebo ještě ne? Neměla. Ještě ne, jo. A tebe to neláká zatím nějak moc ještě? Ne. Ještě ne, viď. Ok, jako, hele, dneska v 16 jako holky už některý už to mají dávno tady ty věci za sebou, některý jako samozřejmě ještě ne, no tak to je. Hele, jak se říká, proti gustu žádný disputát, že jo, to jako, to zase jako, nemusíš spěchat samozřejmě, to jako, takže to je hustý, no, tyjo, to je jako, hele, a to, ty, víš, kolik mi je vůbec, Vanesko, třeba? Nevím. Kolik bys mě typla schválně, zkusit typnout. 28. No. Dobře jsi to typla, dobře jsi to typla. Plus 10 a... A seš tam? No tak to je výborný. Ne, jako Vaneska je super, jako musím říct, že Vaneska je úžasná, to mě baví, jako. To je sympatická holka. A... Hele, a ty třeba děláš, Vanesko, nějaký sport nebo něco, nějaký koníčky máš, nebo? Nemám, ale jako dělám street dance sama doma. Fakt? Takže sama doma tak jako tancuješ na pohodičku prostě, jo. Ale jako, že bys chodila někam jako do nějakého kroužku, nebo to tak to ne, prostě, to ne. Ne. A co veď, jako... Na tréninky by jsem jako chodila, ale na nějaký třeba zápas, nebo to tak. To ne úplně. Na to nejseš moc ještě, jako. No tak, to se může třeba změnit, až budeš starší, no, tak jako, to zase jako, proč ne, viď? Hele, a jdeme dál. Vanesku jsme vyspovídali. Máte tam Instagram Vanesky, ale ty byla sympatická, mně se líbila, jako taková fajnová, příjemná holka. Příjemná docela. Sympatická, smála se, ty vole. To byla dobrá náhodou. Ahoj. Ahoj. Čau. Jak se máš? No, ale tak docela dobře. Říkal jsem si... Mám otázku, jo? Nejsi nějaký youtuber nebo jsi takovýho, protože úplně připomínáš nějakého youtubera nebo jsi takovýho, nevím. Ne, nejsem. Hele, já jsem jakoby, já hraju profesionálně tak? Jako hry, víš, hraju, tak já mám tady jen takový jako studio. A já jsem profesionální hráč jako her, ale jako youtuber nejsem, to ne. No tak jako vypadá to tak, že jo, podle toho, co máš vzadu, tak. No tak to jako je, že může jako, ale nejsem. Dobře. Hele, a jak ty se jmenuješ vůbec? Natálie. Natálka, jo? No. To je hezký jméno, čověče. Odkud jsi vůbec Natálko? Nádherný, no, z Mladý Boleslavy. Z Mladý Boleslavy, no vidíš, to já jsem z Prahy, no tak to není tak daleko, no. To je pohodička. Hele, a kolik ti je, Natálko? No, to mi je tak 30, mě je 17. Ne? Jak to na mě hnedka vypálila, prej tobě 30.
A kolik tě? No 29, no, 29. Ale no, bude... já jsem to věděla, já jsem to říkala. Je to, to tak, je to tak, teda co? No. No, takže bude mi 30, no, bude mi 30 za chvilku, takže jsem to úplně hotovej. Hele, a tak to by 17 teda, jo? No. Mě taky 7. Jo, počkej, ty myslíš věk. Ne! Ježiši! Pane bože. Hele, a co ty vůbec jako děláš, hele, Natálko? Já, třeba, já toho dělám spousta. No, jako co studuješ třeba, myslím? No, tak to zdravotnickou školu. Zdravotnickou, takže budeš sestřička, jo? No, nebudu, ale jako budu, no. Jo, jakože budeš vystudovaná, ale dělat to nebudeš. No. To dává smysl. Hele. No. Podle mě mojí mamce by se zlíbil. Fakt? Kolik je mamině? No, 35. Tak to je strop. 35. Tak to je no, bomba. To je dobré, to je dobré. To je jako dobré. To bych se jí možná líbil, možná bych byl na ní i starý. Pane bože. No a co třeba děláš ty, jo? Hraješ hry, jo? To je jako tvoje náplň života. To je moje náplň života, vlastně já hraju počítačové hry jako profesionálně. Za prostě no. Takový e-sportový tým, jako profesionální. A... No. V podstatě tím se jako živím, no, takže hraju FIFU, jestli znáš jako FIFU, normálně. No jako jo, mám tady PlayStation, vidíš, ovladač. Prostě ten fotbal, že jo, na PlayStationu, ta FIFA, no. Tak já to jsem normálně v tom hraju, hele, turnaje prostě a mistrovství a tohle. A já jsem v tom jakoby nejlepší v České republice u nás, víš, takže. Ty brďo. No, tak to víš, no, vyhrávám ty turnaje prostě, no, porážím tady ty Ericssony a Dallasy a podobný Xindly. No, teda co. Takže to jsi úplně dobrý. No, jako úplně vlastně jo, no. Takže, no a hele, a co ty vůbec si děláš to, Natálko, jako to, jako třeba ve volném čase? No, tak... No co, pro řekni! Protože se nudím, takže koukám pro na seriály, nebo chodím ven někdy, když je hezky, občas jenom teda. Jo. No, jinak se nudím, takže... Je takhle, ty vado. Takže neděláš třeba nějaký sport, nebo nějaký koníčky, že bys měla vyloženě? To mě nebaví. To tě nebaví. No jasně. Tak to chápu, no. To jako, ty vado, to jsem z toho úplně lupka řezáček, teda ti povím. A ty děláš něco jiného, než hraješ hry? Hele, no, tak jo, tak chodím třeba cvičit trošku, jako že jo, chodím to, tak jako betony, chápeš, ne, pojď se. Mi to trhá tričko. No. Dobré, tak to už by se určitě mojí mamce líbil. I babičce by se líbil, no jo, to je jasné. A kolik je babičce? No, 50. No tak, to nejsme tak daleko. Ani moc ne, to dorosteš, to je v pohodě. Hele, a mamku tam nemáš, jako že bys mi ji ukázala? No, to nemám, no, ona byla pryč, takže je, bohužel. To je škoda, ty bych podíval se na mladou čubinku. No, ona vypadá skvěle jako já, akorát starší verzi. Jo, teď jo, ježišmarja, no tak ten věk nezastavíš, víš co, to neuděláš nic, no. No, no, no tady střík. Jako tak, jestli je kámo její babičce 50 let, tak to jí měla vole jako v tu její mámu v 15, když je mámě 35. Jako možný je všechno, no ale... No co, prcací rodinka, ty vole, jako. Čau, Bobíku, čau. Píčo. Čau, ty vole. Čau, borci, čau. Zdár, máš dobrý světlo, ty vole, tam vzadu. No, dík, oši, děkuju. Kde vy jste, hele, na intru? No, ty vole. Ty vole, no tak to je v prdeli. A co tam děláte takhle, borci, se nudíte? No, třeba se šukáme, nebo takhle. Nekecej. Fakt? Nekecej. Počkej, to se jako šukáte. Je to tam! Nazdar, Roši. Hele, a to se jako šukáte jako společně, jako vy kluci. Jo! My tady máme takovýho plešatýho vychovatele. A on je strašně dobrý postel. Hovno! Jo. Tomáš ti poslal 100 hvězdiček. A počkej, jako vy ho nakládáte všichni, jo? No tak navzájem. Ale a počkej, a co vy studujete vůbec, borci? Grafický design. Grafický design, jo. Já jsem dál stavce, no.
No takhle, tak to je pohodka, ty vole. Hele, jsou tam nějaký čubiny taky, nebo ne? No jasně, ty vole, tady no, kurva v Brně, ty vole. No tak v Brně, jestli je to v Brně, no tak tam jsou vždycky čubinky. No jasně, to bude tak, ty vole. Takže tam jako třeba, když máte takhle volno po škole, tam něco klátíte, ne? No si piješ, ty vole. No, no je toho vychovatele. No, vychovatele nejvíc. A on je buzík, jo, jako on je bukvice, jo? No, ono to je za vycházky. No hele, my když potřebujeme někam jít na večer, třeba do 12. Tak ho vymrdáte, já od vás nechám. No jasně, on nám dá vycházky. No spíš on nás vymrdá, takhle. Jo, tak. Za vycházky. Takže on vám prostě provětrá kaďáky, ty vole, vy pak můžete jít ven trošku na no, jasně. A pak tak máme to se dobrý, máte, jako co by ne, ty máte to dobře vymyšlený, ty vole, jo, víš co? Jo, tak hele, my si nestěžujeme. Hele. Co by ne? Máš to takovou službičku za službičku. Zaprcáš si a ještě můžeš jít ven na díl, ty vole. Co by ne? Jasně, ty vole. Jako... Vykoupá pohoda, úplná pohoda. Ty vole, to bych taky do toho šel klidně, ty vole. Já bych teda do toho šel do toho vychovatele, i kdybych nešel, jako nemohl jít za to ven, jako mě by to nevadilo. Prostě jen tak, že prý... co? Je, tam bych mě udělal prostě 24/7, ale. Že prý nějaký týpe... Že prý ti nějaký týpek nabídl, jako aby si s ním zamrdal za nějaký milion, nebo co jsi to říkal, jsem slyšel. Někde v nějakým. No, to jo, to je pravda, no, to je pravda. A že jsi to odmítla, že byste teďka jako udělal. No to nebylo za milion, ono to bylo za míň, ty vole, jo. Ale já už nevím, kolik to bylo, bylo to jako za míň, nebylo to jako milion. No. Ale, no, odmít jsem to tehdy, no, teď bych to bral všema 10, kámo, no, kdyby za to někdo nabít prachy, ty vole, no. Byl jsem blbej, ještě mladej, neskušený, chápeš? My bychom no, to hnedka vzali. No prostě. Že jo, no tak byste chytrý kluci no. Už jo, ale já jsem v tu dobu ještě... Teď já mají za vycházky, že jo? No jasně, no právě no, teď si vím, že by začal někdo třeba 200 tisíc, tak by si nechal udělat z prdele sekanou, že jo, za to. No, takže, vole, tak jdem dál. Čau. Čau. Ty vado, ukaž se mi. My jsme tady dvě, víš? Jo, takhle. Tak druhou kámošku nevidím teda. Já teda nevidím teda ani ne. Já nevidím. Ty vole. Nevidím bohužel ani jednu z vás, no teda. Ale, no tohle bych se rád podíval, jako ty vado, to vypadá moc pěkně. Radši ne. Ale prosím tě, nech to taková hezká holka, no. Jak se jmenuješ? Já mám dneska svátek. Nekecej, tak počkej, já ti hnedka řeknu, jak se jmenuješ, jo. Hnedka si pamatuju ten seznam. Soňa! Ano. Ó, to je pěkný jméno. Soninko, tak všechno nejlepší k svátku ti přeju. Děkuju. No ty vado, kolik ti je? Jo, počkej, to je svátek, si říkala. Hele, a... Hele, no počkej, no ale tak jako když jsem se ptal, kolik ti je, Soňo, tak to by mě zajímalo docela. Jo, tak bude mi 16. 16 ti bude, jo, ty vodu, pěkně. No. Tak normálně pojď na to trošku, ne, tě vidím, jsi krásný. Ne, to je dobré, v pohodě. Dobré, takže někde z Moravy, jo, předpokládám. Jasné. Ano, dobré. No, tož já také, no. Teda co? Dobře. Hele, a druhá kámoška taky nechce aspoň trošku se tam jako přikutálet? Prej ne. Ne, jo. A ta se jmenuje jak, čubina? Karolína. Karolína, jo, taky pěkný jméno, Soňa a Karolína, to se mi představit úplně, ty vado. No, hele, a... Soninko, no tak počkej, a Soninko, říká ti někdo Soninko? Ano. To je hezký, viď? No. Protože jako Soňa je takový jako tvrdý hodně. Víš, jako, že to zní... Soninko, to jsem trošku nepobral teď. Tak mi začala hrát prostě z ničeho nic písnička z toho, že jo, z Prostřena, nebo z čeho to je. Tak, čo ti jebe, ty vole. Počkej. Soni. Ano. A co studujete s kámoškou? Pedagogiku. Pedagogiku, takže budete učitelky, jo. Mhm. To rozdejchávám. Hele, pedagogiku, takže učitelky. No. Hele, a co to, co třeba děláte takhle jako holky ve volném čase? Všechno možné. No, tak to je super. Hele, a vy jste na intru někde, nebo jste jako, nebo doma? Na intru, no. Na intru, jo. Ne. Ty no. Vado.
Tak vy jste čubinky teda. Hele, a máte tam nějaký kluky? Jsou tam nějaký kluci pěkný? Samé smažky. Nekecej! Takže samej dedera. Ne, fakt. No a znáte Lukyho dederu? To je taky smažka taková brněnská. On, on prodává piko, my mu říkáme pikařík. Aha. Hele, hned se k tomu dostanu. Tečka, sluníčko už se schovalo, to by se Soňou mrdalo. Vystříkal jsem kotičku, udělal jí holčičku. Tom Vejdovec by se postaral a já bych se do ní už potom nikdy neudělal. Stříky, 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 střík, podej mi na něj ledovej hadřík. Tak jsem z toho úplnej Dave Hruška, tyjo. Hele, co jsem to chtěl, hele, Soni, Počkej, co jsem to chtěl ještě se zeptat, ty vado. Co jsem se to chtěl zeptat, Soninko? Soninko? Počkej. Počkej, co jsem to chtěl, ty vado, teď mě to úplně vypadlo, počkej, jo. Počkej, já se vzpomenu. Vydrž mi, Soni, se vzpomenu. No, chtěl jsem jakoby to, že vy jste teda na intru si říkala. Ano. A teď? To není možný, ne, kámo. Vy jste na intru. A počkej, kde vy jste na intru vůbec, jako v jakém městě? No, tak to už je tajné. To a už tak, proč by to bylo tajné? To ne, jako zas takové soukromé věci. To je soukromé, jo. Jo, moc. Ty vado, no tak to mělo vyškubni. Hele. Hele, a to, vy jste, a kámošce je kolik vůbec? Stejně. Stejně taky, jo, stejně. Protože to byla Karolína, viď? Mm-hmm. Karolína a Soňa, no, to jsou krásný jména. Hele. Jo, ještě tady je třetí. Soňa, jsi fakt krásná a milá slečna. Totálně jsem rád, že jsem tě mohl vidět. Jo, aha, ale to nevadí. Až tě uvidím, tak tě naložím jak utopence a udělám ti z prdele cedník na těstoviny. Tož dobré ne. Do píči, už mi stojí Soňínko. Dělej. Tečka. Soňo, jsi fakt krásná a milá slečna. Totálně jsem rád, že jsem tě mohl vidět. Jo, aha, ale to nevadí. Až tě uvidím, tak tě naložím jak utopence a udělám cedník na těstoviny. Tož dobré ne. Do píči už mi stojí Soňínko. Dělej. Hele, a nemáš to? Soni, nemáš Instagram? Nemám. Nemáš? Nemám nic. Nebo mi ho nechceš jenom napsat? To už je tajné. To už je tajné, jo. To nedávám jen tak někomu, že jo? Fakt ne, jo. A mě bys ho nedala, Soni? No tak to vůbec. Proč ne? Protože jste nebo jsi moc starý a... Soni, a ty bys nechtěla sugar daddyho? Jakoby, to se úplně nehodí, že jo? Proč? Radši ne. Tak jako nehodí. Ha, tak jako, jsem samozřejmě starší než ty, ale zase jako nevypadám zase úplně jako nějaký dědek. Já jsem nezávislá žena, já všecko sama. A nezávislá, jasně, a tak jako, že bys měla sugar daddyho, který nevypadá jako dědek. A prostě by za tebe všechno platil, on by tě pígloval. A to bys musela najít někoho jiného, ne? Cože? Nic, dobré. No. No jako tak, Soni, tak Ježišmarja. Teda jsem zklamaný, no. Jdeme dál. Soninka jde do piče. Čau, borci. Čau. Čau, bez. Ty, já ho znám. Čau. My tak nějaký youtuber. Já ho znám. Fakt? Jo. Hele, co děláte, borci? Kde jste vůbec teďkon? V Praze. V Praze, jo. Nekecej. Praze, já jsem taky v Praze, no. Já jsem. A počkej, vy jste z Prahy přímo, jako nebo? No já jsem tady teď chvilku, já jsem byl jako jinde. No a
Kevin, je tady tak 4 roky. Jo, takhle. A kde jsi byl ty vůbec jako předtím? V Londýně a pak jsem ještě musel pryč. Ty jsi makal, jako makal jsi v Londýně nebo studoval? Ne, já jsem prostě jenom narodil a pak jsem měl zase do Česka. Takže jsi se narodil v Londýně přímo, jo? Pustě, ty vole, to je dobrý, ty vado. A Kevin, ten je z Prahy, jo, normálně, teda jako? Jo, jo. Jo. A co vy děláte vůbec jako borci nějak to, jako studujete, nebo? Jo, jo. Já jsem ještě na základce, já jsem měl odklad. Jo, takhle, ty bráš starší čověče, kolik ti je? 15, ty vole, to je hustý. A Kevinovi? 17. No, zasky, ty vado, pěkně. A počkej, a co teda, a počíno, a takže ty seš na základce a Kevin studuje co, když tak? Já dělám malíře. No, tak to je pohodička, ty vole, malíři si náhodou ale vydělají prachy, čověče. Jo, jako, dá se to. Dneska tady ty řemeslníci a tohle to všichni, dneska to je nejlepší na prachy, to je jako bomba. To jo. Takže jako, ty budeš jednou lovatej, Kevine, to cítím. Kežby. To jako, hele a to, a co jsem to chtěl, co vy třeba děláte takhle kuci jako ve volném čase, jaký prostě mladý sympatický borci, co třeba takhle děláte jako, máte nějaký koníčky nebo nějaký sporty nebo něco? Dřív to jsem hrál, ale už hele, ty kebab nechceš si sundat tu kšiltovku, když s náma mluvíš. Let do asi jo, 16, aha, to jsou vlasy. 15. Jo, takhle, ty vodo, no tak to je hustý. No tak jakože, jako... Tečka, hele, ty kebab nechceš si sundat tu kšiltovku, když s náma mluvíš. Jo, aha, to jsou vlasy. Nezáčíš, nebo? Ne, to jsou takový, tak, taková ta aplikace, víš, takový to, jak ti to posílá ty jako srandovní různý hlášky. Něco jako stream, nebo? No, v podstatě něco takovýho, ne, na ten způsob, no. Takže to, no a počkej, no a ty teda jsi říkal, že co děláš, nebo to? No, hodně často teď chodím ven, ale jinak jsem hrál fotbal a skáču parkour. Parkour, jo, ty vole, to je hustý. To se mi líbí, jako no, když to umíte, jako to, tak to je jako hodně dobrý, jako. No ale jak je to nebezpečný, jo, ten parkour, no, to ono jako, si na tom rozbiješ hubu jen ta, jako raz, dva, vej, to jako se nezdá, ale to jako, kluci byli výřeční, ty vole, jak mrtvola, ty vole, dál. Ale na útěk se to... Ahoj! Ahoj! Ne! Jo? Ne! Ano! To si děláš, prdel! Ne, nedělám, ne. Jako občas to zkouším, ale bolí mě to. Ahoj! Jo, takhle. Hele, a jak ty se jmenuješ? Já se jmenuji Terka. Terka, jo! Mhm. Ty, vado, to je hezký jméno, Terko. Hele, děkuju. A odkaď seš, Terko? Jsem z Brna. Z Brna, to říkám v Brně. Co se mnou stává? Ježiš, Terko. Pardon. Jako, říká se, že v Brně jsou hezký holky. A potvrdilo se to. No. A děkuji. No. Hele, a to, kolik ti vůbec, Terko? Je mi 14, no. 14, jo, to je průser. Ne, jakože ne, to v pohodě, ale... Jo. A takže jsi ještě na základce, jo? No, jsem. Tyjo, to je úletíček docela, no. Takže jako... To je právě starší člověk, bych tě řekl jako 16 klidně. Jo, to hodně lidí, no. Viď. Ty vado. Hele, a už víš, co bys chtěla třeba dělat jako za školu potom, Terko? No, přemýšlela jsem, jako jediná škola, která by mě bavila, tak byla jakože asi jako kosmetická. A to by se k tobě hodilo i docela. Jo, děkuji. To jakože bys byla jako, a víš, jakože si vypadáš se o sebe jako staráš. Jasně, jo. Pečuješ o sebe, takže jako to by se k tobě hodilo, si myslím to jako, to by bylo dobrý, čověče, pak bys byla kosmetička, nějakou značku bys měla prostě, že jo, třeba toho. Jasně. Ty vodu, vidíš, to máš toho. Hele, a co třeba toho, Terko, ty třeba děláš jako ve volném čase? Tak já hraju volejbal, takže... Hraješ volejbal. Ty vodu, hezky. Jako za Brno někde tam, nebo jako... No, jo, ne, za Brno přímo. A tam někde jako prostě to... Jo, kousek od Brna, no. Ty vodu, hustý. A jsi vysoká teda, nebo? No, já měřím tak 168 asi. Takže nejsi. Takže jako... Ale nejsi. úplně jako myslím, jako že bys měla třeba 185, takhle jsem to ne, myslel. Ne, to ne.
A ono se to u těch holek se to dá i takhle, že jo, to jako. Dá se. To jako ty varo. A chtěla bys to hrát nějak jako to? Jako třeba potom nějak profesionálně ten volejbal nebo. Tak jako určitě. Přemýšlela jsem o tom. To by bylo dobrý, vej, se tím živit třeba potom jednou. To jo. Bys byla v televizi, ty varo. Terka no. Tady podává na vítězství. Jo, jo. Krásná smeč, no. No. Tak to bylo takový vtípek, no. Teda se vyznáš celkem. No, tak to já sleduju volejbal, čověče, to jako. Jo. No, tak já tak ty sporty mám rád, že jo, takže jako volejbal je dobrý docela, no. Jo. A ten taky jako, ten to docela mě jaký baví volejbal, musím, jako co ho i umím jako. Pak, jo, jako, umíš? Že, no, no, jakože ty smeče a tohle, to i to podání. Jasně, jasně, jasně. Takže jako toho tam zondávám pěkně, viď. Jako ty bloky, jo. Ty blokuju vždycky tohle. No, hej, úplně si tě dokážu představit. Že jo, viď, že jo, viď. Hele, a co jsem to chtěl, Terko? Takže ty jedeš volejbal a něco ještě třeba krom toho, jako máš nějaký třeba nějaký Martin Ludvík poslal 100 hvězdiče. Takže to si takové kapesní prcátko. Takže... jakože... Já když jako třeba nemám tréninky, tak jako se spíš jenom učím. Jinak jako, jo, nebo jdu prostě jako s dětskama ven, jinak jako nic. Nic jako velkýho prostě už potom jako. Jo, jo. No jasně, vlastně, ty varo, takže jako, takže ty si takhle teda volejbal a tohle to. Hele, a co třeba takhle jako u tebe jako a kluci, jako jak to máš s klukama, jako to? No dobrý, jako, dá se to. Jo? No. A máš nějakýho teďko, nebo jako? No teďka mám pana. Teď nemáš, ale jakože jako občas se tam někdo nachomejtne jako vždycky. No jakože, no jo, jako, jo. No to je dobrý, to je dobrý. A tak bacha, jo. Terko, je ti 14, jo, tak. Jo, bach, jo, já se mám. Chápeš, chápeš, jo, víš co chápu, myslím. Chápu. No, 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 chápu. Až za rok, musíš si počkat roček ještě. Jo, počkám. Nebo já nevím, kdy ti bude 15? No, příští rok. No, takže vidíš, no, takže. No. No, to už uteče a. Jo, já si počkám. Že jo, víš, přesně tak, jo. No, aby se jako neblbla. Chápeš? Jo, to ne, vůbec. Takže jako, ne, ale jako, chtěl jsem se tady, jestli by to nevěděl, že nám to vypadlo, Terko. Ahoj. Ahoj. Ahoj, co pak děláš takhle dneska večer na omečku? Sedím. Jo? Ale kdo tam je s tebou? Kluk. Jo, kluk. Hele, a jak se jmenuješ vůbec? Já? No. Alenka. Alenka, jo. To je hezký jméno. Já jsem Kroulajs. Kroulajs? Kroulajs, no. Ono je to, jako, to je z maďarštiny. Já jsem jako z Maďarska, víš? Původem. Aha. To je jakoby maďarský jméno, Kroulajs. Ale to už jsem jako normálně, já už tady žiju celý život. Hele, a Alenko, odkaď seš? Cože? Odkaď seš? Byliny. Z Byliny, tam to znám. Nemluvil jsi s tou Esmeraldou ty tenkrát? S jakou Esmeraldou? Jak jsi nadával, že není slušná. A já přišla do kuchyně. Ne, to asi ne. Tak jsem se spletla. No, to asi ne. Ale jako... Hele, a to... jsem se chtěl zeptat... a co ty vůbec děláš, Alenko, jako za práci? Vykládám karty. Nekecej. No. Ty vodo, tak to je bomba. To mě vždycky bavilo, to je super. Nechceš přijít na výklad? No to já jsem z Prahy, to je daleko. Ježíš, Bylina je daleko z Prahy, jo. No tak jako, není to úplně za rohem. Víš co? No. Ale jako... No a tak, tak nechceš mi jenom, ne, že bys mi třeba vyložila karty, ale třeba jenom nechtěla bys třeba jako, co bys o mě jako řekla, jestli mi vidíš nějakou jako budoucnost nebo něco o mě jako, nebo to, jen takhle jako to, víš? Nebo třeba no. i podle karet, jestli bys tam něco nemohla teď v rychlosti jenom jako vyluštit něco o mě. Co ty na to, Alenko? To bych byl hrozně rád, no. Nemůžu dělat, víš, jak zadarmo. Já vím, no a tak teďkon to nejde, abych tam přijel, víš co. Jenom třeba, že bych jako jednu otázku se třeba zdal. Jestli jsi fakt dobrá, tak bych tam k tobě klidně přijel, jako a zaplatil bych si to potom. A co chceš vědět? No a co bych se mohl zeptat? Jednu otázku, jo?
Co chceš vědět? Tak počkej, no tak jednu otázku. Jednu otázku, tak počkej, já si nějakou vymyslím, jo? Jednu otázku, počkej, něco, co by mě jako fakt třeba zajímalo. Jestli bys mi třeba řekla, jo, počkej. Já něco vymyslím, Alenko. Počkej, co bych řekl. Víš, jako něco přemýšlím, co by mě fakt jako zajímalo hodně, jo, jakože... No. Z těch očí se poseru strachy. Tak jestli mě vezmou do Survivoru. Co to řekli? No, řekli, že jestli mě vezmou do Survivoru. Jo, to je taková reality show. Já se tam chci přihlásit, víš, Alenko. A co tam budeš dělat? No tam budu jako hrát takový soutěže různý a to je v televizi, kon Survivor se to jmenuje. Aha. Víš? Tečka, vykládám na stůl, a to je kulovej spodek, takže věštím, že Alence chybí jeden zoubek vepředu vlevo. Bingo Jolando. Víš, jestli by to... No co to bylo? Alence chybí zub? Jo, no to je jedno. Hele, tak zkus se na ten Alenko, na ten Survivor, jestli mě tam přijmou a jestli tam budu dobrý. Jestli mi to půjde, ta soutěž. Ta soutěž, jo? No, taková soutěž, tam děláš takový různý soutěže prostě a to prostě víš, jako různý prolejzačky a házíš tam třeba míčkama a takhle a musíš být nejlepší ze všech. Tak jestli v tom budu dobrý a jestli mě tam ale třeba vůbec do toho vezmou. Co tam vidíš sváně, Alenko? No. Ty jo, počkej, no teď se teda trošku bojím. Neboj. Tak jo. Nemáš to špatný, hele. Fakt? Nemáš to špatný. Co mi to tam ukazuje, Alenko? Strašný kuliočko, ta Alenka. Co? Já nevím, to jsou nějaký... Já nevím, co to je. To je? Já ti vykládám karty a tam ti taky někdo vykládá karty o mě, jo? Co to je? No to je taková aplikace, víš, ono to dělá takový vtipný zprávy. No, taková aplikace, víš, jako s takovýma vtipnýma zprávama. No, hele, no počkej, tak řekni mi, Alenko, řekni mi teda, jak to vidíš teda tu soutěž, jak to vidíš toho Survivora? Co ti vyjde? Mám kašel. To nevadí. Vyjde, ale máš mu špatný kamarády. Fakt? Myslíš, že jako třeba komunitu mám špatnou, jako debilní? Cože? Jako komunitu kamarádů, jako. No, máš blbý kamarády. Mm, taky si myslím, nikdo neposílá. Záviděj. Jo, jasně, ano, záviděj. Tak to znám z druhého břehu. No to je ono, to možná sedí, čověče. Ty vado, záviděj. Tak nikomu neříkej, že něco zkoušíš nebo něco. Aha. Aby tě nevyprokleli, víš, nebo ti hodně záviděj, kamarádi. Jo, takhle, to jsou šmejdi. Tak, takže oni by mě mohli, jako aby mě nevyprokleli prostě, jo, říkáš. No, tak si dávej pozor. Nikomu nic neříkej, co dělá. Jo. No ty jsi mluvník. Moc. No, mluvník, no, to jsem, to máš pravdu. Ty člověče, ale fakt, jo, ty to docela umíš jako rozeznat, koukám. Hele, tak si na ně dávej pozor. A co děláš, tak si dělej všechno sám. No to já dělám, bohužel. No. Úplně všechno si dělám sám, bohužel. Nikomu nic neříkej. A všechno ti vyjde. Fakt? Tečka. Hej, Dick Moore, Dylina, Aleno, neser mě a pokládej ty karty pořádně, nebo ti za chvíli položím na hlavu žaludový eso. Co to je? Co to je? Co děláš ty? Nedělám, Alenko. Já nevím, co to je. Podívej, já mám ruce tady, já fakt nic nedělám. To bylo dobrý, ale.
Ty vole, tak to je bomba. A ty seš, ale v tom seš jako fakt dobrá, Alenko, to musím říct, jakože... Ne, jakože fakt, jakože ty karty... A jak to děláš dlouho ty karty vůbec, hele? 15 let. Takovou dobu už, jo. Jo. Ty vado, tak to jo, tak to seš už zkušená, no, to jako... A znáš Jolandu? Koho? Jolandu. Jolandu znám. No, ta byla dobrá, to jsem měl rád. Ona umřela, ne? Já vím, no. Ta byla super. Je jasný, že streamuje... To je škoda, no. Ta byla jako fakt dobrá, jako no. To jako... Tomáš Jolanda, Pavíš Jolanda poslal 100 hvězdiček. Savore Romil Firel Andr Buči. Andr Buči? Co to je? Andr Buči, to nevím. Do práce. Aha. Ty vado. No hele, a to mě napadlo jako to. A... Takže to takhle jezdí ty lidi k tobě někam, Alenko, jo, na ty karty prostě? Domů ke mně, jo. Já mám i diplom. Hezky, ne. Anna Honešová no, poslal 100 hvězdiček. Jako... Alenko, za kolik vykladas? Myslíš, že si ještě někdy koupí hejti chleba za 130? Cože? Já si koupím chleba za 130 korun. No. To asi ne, víte, drahý, zbytečně. To mají v galerii Myšák, mají chleba za 130 korun. No, to si radši upeču. Že jo, viď? Umíš upéct chleba, Alenko? Jo, i rohlíky. Nekecej. Ty neumíš? To neumím teda, to jsem nikdy nedělal. Italkyni jsi se rozešel, viď? Rozešel, jak to víš? No vlastně, ty jsi kartářka, to je pravda, já jsem blbec. Karty nedělám, jestli stačí se koukat na tebe. A jo. No, tak máš pravdu, rozešel jsem se s přítelkyní, no, to je pravda. A víš, jak jsme spolu byli dlouho? Zkus, odhadla bys to? Dlouho, 5-6 let. Je to tak? Přesně. 6 let a rozešli jsme se teďko nedávno. Ty vado. A kvůli čemu? No tak, co myslíš, no? Našla si jiného. Přesně tak. Ty to fakt, ale čověče, ty to fakt znáš, jako jsi dobrá. Našla si jinýho, no a prostě to, no. Si nic neudělám, no. A ty se teď trápíš, chudáčku, víš? Jo, teď jsem z toho právě jako špatnej, tak chodím tady občas na Omegle si trošku rozveselit. A prostě to, no, jsem z toho špatnej, no. Já dělám, milý, ty, aby se k tobě vrátila, jestli by si chtěl. Fakt? Umíš udělat jako nějaký rituál, jo? No, rituály umím. Ježíš, to bych potřeboval jako blázen, ty vado. No, ale to musíš přijít. No tak to já přijedu asi teda, Alenko. To já bych přijel teda, no. Máš její fotku? No mám. V mobilu tady, já ti ukážu. Počkej. Přines mi její fotku a za 3 dny je zase tvá. Nekecej fakt takhle rychle. Jo. No počkej, já ti ukážu, já tady mám někde fotku její. Já už jsem to všechno promazal, víš, aby mě to jako netrápilo, jo, ale... Tady, no, hele. No, přines mi její fotku, vyvolej si fotku. Tak jo. To se směje. To není ona, ne? Je to ona! Není! A ty si ze mě děláš trady, víš? Ne! Tak tomu si nežil, ty vado! Ty seš výborná, Lenko. Už jsem se dlouho tak nezaspála, ty vado. Já taky ne. Martin Ludvík poslal 100 hvězdiček. Alenko, záříš jak slunénko, oči ti lítají jako hvězdy na nebi ještě chvíli a budeš mít zmrtky knír tvůj lítkýcí čestmír. To je bomba. Hele, poslouchej, Alenko, jo. Hele, já jsem si chtěl to.
Co jsem to chtěl vůbec Martin říct? Martin Ludvík poslal 100 hvězdiček. Alenka, Alenko, záříš jak slunénko, oči ti lítají jako hvězdy na nebi, ještě chvíli a budeš mít zmrtky knír tvůj lítkýcí čest mír. Zabij, zabij! To je výborný. To je výborný. No takže, ne, to je opravdu, hele, počkej, to je opravdu moje přítelkyně, tam to, co jsem ukazoval. A ona... Ale není kecáš, ty vole, tak hezký kluk a takovou, jo. Já nevím, jako mě přijde, mně se vždycky líbila, no, ona akorát začala nedávno fetovat, jako teda, no. No hele, a tady to je moje bejvala, tohle je moje bejvala, s tou jsem byl předtím. Ukaž fakt! No tak ta ujde, no. Ta už je dobrá, ne, docela. Jo. Tečka, 15 let už dává karty, její plíce tahají z party, Alča holka s rodné výsky, doma v kotli pálí třísky, Alča smíchy chytá dech, ten můj osud to je pech, miluju tě, Aleno. A má dost, ty vado, co mě furt probírá. Jo, vy. No a hele, takže to je prostě moje bejvalá tohlensto. A pak mám tady ještě to mýho kámoše. To je můj nejlepší, to je můj nejlepší kámoš, Mára Petružálek. Jo. Jo, jo, jsi moc pěkná, ososos. No. No, takže takhle já to mám, no, prostě, no, víš, jakoby, Alenko. Takže prostě jako, je to hrozný, čověče, no, je to hrozný. Tečka, ale... hele, Alenko, moc se nesměj, nebo nás sníš, ty děláš karty a meleš hladu, udělej mi karty, jestli budu mít dítě, ale no, nemáš v hlavě poleno, už stříkám, pspspspspspsps. To odpouští. To je výborný, Alenko. Ne, takže prostě takhle, víš, ta moje bejvalka se na mě vykašlala, teď nevím, co mám dělat prostě, no. Hele, jak by se ti líbilo, Alenko, takhle prej budu vyprat, až budu starý. Dobrý. Dobrý, ne, dá se to, ne? Jo. No, tak vidíš, já si myslím. Na co? No, takže prostě, takže to ono, Alenko, je to, hele, je to fakt jako, hele, a tohle je můj kámoš, hele, tohle ještě ti ukážu, tohle je můj kamarád, koukej. Čau, holky, bylo vám už 15? Nebylo, nevadí, nebylo, jste nějaký koule. Dělám koule, bylo vás 15. To je můj kámoš, Dorian, znáš ho? Ne. To nevadí. No, takže tak, no. Tak kdyby si měl čas, hele, aby si přijel ke mně. Ale počkej, koukej, tohle je moje bejvalá, ještě ti ukážu, Alenko, já jsem tady s ní i na fotce, koukej, tu jsem pígloval. No, to je hezká už. Že jo, viď? Vidíš to, že jsem to i já, že nekecám? Hmm. Že jsem to hezká. I já vedle ní. To je čubinka, viď? No, to je. To je dobrá. To byly keca, šlo? Jde mi tvoje telefonní číslo. A je, už to začíná. Tak počkej. Ale... No? Já tě otravovat nebudu. Ne, to ne, to vůbec, Alenko. Počkej. Já si ho nepamatuju, že já mám teďko nový, víš? Počkej, kde to mám? Já za týden budeš mít zase nový, ne? Ne, to ne, já si konto. Já ti třeba jenom zavolám, aby si se zaplu, víš jak. No jasně, no jasně, no. Tak, máš ho tam. Tam. 7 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
Semkis, Semkis.
selkies. Tečka, hele, Alenko, já taky věštím z karet, tak poslouchej. Čáry máry fuk a Alence vypadl zub, protože jí starej praštil pérem přes ksicht, chaskár minč, jo, nemáš zač zapnit a dlužíš mi 5 kg. Tečka, Alenko, sice se v kartách vyznáš podobně jak v zubní hygieně, ale potřeboval bych poradit. Vždycky, když vyložím svůj žaludovej spodek na stůl, tak si všichni berou do ruky lupu a nevím proč, prosím pomoc. Tečka, jmenuji se Tomáš Světli, prosím udělej mi karty, jestli to bude pravda, já jsem jako malý chutnul při přeskakování plotu a natrhnul jsem si pitlík z kus karty, jestli budu mluvit jako kluk. Alenka je v hrozná borkyně. Jak to napsala? Dobře, to bych nadiktoval. Udělej YouTube! Ty děláš YouTube? Nedělám, nedělám YouTube. Google dělám, Google. Google. Google nebo Google? To se napíšilo. To je výborný. Ale dneska je den postižených, to jsme my. Jo, to je pravda, to jste vy, no. Je vedro. Hele, máš Instagram, Alenko? Kluk má Instagram, jo? Jo. Ty varo, no tak to je bombice. Co? Jak se jmenuješ? Na Instagram. Na Instagramu, počkej. Já ti to napíšu. A ať se na to kluk podívá. Dominik, jsem Kiss. Jak ví Dominik, že jsi... Ne, on to napsal. Prý, jak to ví Dominik, že jsi... Adam? No, Rika, tam to napsal! Víď jsem to napsal, Adam? Dominik Semkis. Se na to podívej. Dominik Srnkis. Tak ty jsi Dominik, ty no? Má taky Dominika. No vidíš. Jak už nemluví, ne, ta ženská. Nebo to je blabot. Můžeme se udělat nový alerty, ty vole, tohle je fakt masakr. Hele, a to, ty Alenko to, ty, máš manžela? Nemám. Nemáš, jste rozvedený, jo? Ano. Ty vado, tak to jsi šťastná, viď? Jo, ty. Jak to víš? No tak, to jsem na tobě, je to na tobě vidět, že jsi šťastná. No. No, vypadá šťastná. Jo. No. Ty mi vykládáš karty, ty jo. No. Hele, a to? A a kolik máš třeba takhle jako zákazníků třeba do měsíce na ty karty? Podle toho, jak víš co, jak mám čas. No jasně, no. Jasně. Já si je objednávám. Mm-hmm. Časově. Jo, takhle, tak to je nejlepší, no, to je nejlepší. To mi je jasný, no, to je jako, ty vado. To je jako, to je ustý, no. A hele, a to,
A co dělá vůbec kluk, hele, tvůj? Chodí do školy ještě. Fá, kolik mu je? 15. Jo, 15, no tak to jo, to ještě mladý. No. Ty brďo, no tak to je hustý teda. A kolik je tobě, Alenko? Hádej. Já bych řekl tak, 33. Ne, 41. 41, jo? O, tak to vypadáš mladší, čověče. Pičo, to kecáš zase. Ne, fakt, když jsem říkal 33, jsem myslel. No, 41, tak to je dobrý, čověče, to jsi ještě mladá. To je úlet. A kolik bys řekla, že je mě? Jsi taky mladionkej. No, jsem. 26, 25. No. Dobře ty. Teda co? Frajerka, víš? Frajerka, no jako je vidět, že ty karty, to fakt to máš jako dobrý, ty, že to umíš, no. To jako... A teď mi vykládej ty karty, no. Tak jo, tak počkej. Tak já ti to. Tak já ti vyložím, jo? Tak já ti vyložím. Takže, Alenko, poslouchej dobře. Vidím tady, počkej, já se tady promíchám. Mám ty tarotový, ty speciální. Tak, no, vidím tady, Alenko, jo. Vy, už seš teda rozvedená docela dlouho s manželem, už je to delší doba. Jste se rozvedli, byli tam nějaký, vidím tady nějaký neschody, hodně nějaký křičení, byl takový nějaký rapl ten manžel, hodně vidím. Hodně takový blázen, že jo? Jo? No, já to vidím, pojďte někdo výklad. A, takže to vidím tady, blázen trošičku. Takovej, jo, vidím to tady. Jo, nějaký pracovní úřad tady se mi ukazuje. Nevím proč. Nějaký dávky tady vidím. Prostě. Roky Fárek poslal 100 hvězdiček. Alenko, když vyklada z karty, mohl bych ti i vyložit i náklad, který už ve mně dlouho zraje. Jsem jako víno, čím starší, tím lepší. Jo, to je výborný, Alenko. Ne, jako opravdu... Jakože... Vyšlo ti to, že je blázen, že hodně křičel. No, že jo. To je pravda. Jo. Ale nejsme spolu od sebe ani měsíc. Jo, takhle, no, a to se mi ukázalo asi blbě tady nějak. No a dál, co bude? Co bude? Počkej, já se podívám. Mrknu se tady na to, zamíchám ty karty. Jo, ty vado. Tečka. Dobrý den, Aleno Siváková, tady Bartáková, sociální péče na podporu Romů. S tou cigaretkou si děláte legraci. Minule jste nám říkala, že přísaháte na vaše děti, že nekouříte, a teď vidím tohle. To snad ne. Odebíráme vám dávky na půl. Tečka. Vidím velký špatný. Jak to je strop? Ježíš, tak to je bomba. Hele, no. Hele, vidím tady do budoucna, Alenko. Manžel tě bude chtít zpátky. Bude ti teďkon psát, že to posral a že je mu to líto a bude se chtít vrátit. Bacha na to, vidím to tady. Ale ty budeš silná a budeš odolávat a nebudeš ho chtít zpátky ještě nějakou dobu, jo. Ale nakonec možná tě ukecá a vezmeš ho zpátky. Vidím to tady, že tě ukecá, že tě bude prosit, bude ti posílat i kytky. Vidím to tady. Tečka. Dobrý den, Alenko. Dominikovo bejvalka by ráda taky výklad. Nebude nějaká slevička. Prosím, mrk, mrk. Takže... Jo, takže vidím to tady jasně.
A vidím tady prosina. Syn, čověče, Dominik. No jasně, tady to vidím. Vidím velký dobrý do budoucnosti. Prosina. Dominik bude úspěšný jednou v práci, najde si nějakou dobrou práci, tady vidím, dobře placenou. A do 2 let bude mít nějakou přítelkyni, s kterou bude hodně dlouho. Do 2 let si najde opravdu nějakou pěknou přítelkyni a bude s ní hodně dlouho, budou spolu hodně šťastný. U Dominika vidím velký jako dobrý, no, Alenko. Ale on má už takovou holku, tak no, za 2 roky... No, ale není to úplně na 100%, tady vidím v těch kartách. Není to úplně takový jako, že na 100%. Že ne? Ne. No. Takže do tohle si najde jinou, jo? Najde si jinou, bude mít jinou. A tady s tou ještě nějakou chvilku bude, tak 1,5 roku, ale pak se to rozpadne. Není to ta pravá, bacha, jo? A vidím tak jako do 1,5 do 2 let bude nějaká osudová láska, přijde. Osudová láska. Kolem jeho 17. roku věku, tak přijde osudová láska a s tou bude hodně dlouho a bude s ní šťastnej. A tady vidím i nějaký zahraničí dokonce u Dominika. Vidím nějaký zahraničí, Anglie, Irsko, něco takového, že možná pojedou. Tady s tou holkou pryč. No, že to není to ta pravá, není to pravá. Ještě s ní jako bude chvilku Dominik, ale není to ta pravá. Vidím to, že jako možná ho i podvede a že to s ním jako nemyslí to s ním úplně jako vážně. Bacha na to. No. Jo. Tak, vidím, že to je Romka. Vidím tady, že to je Romka teda. To tady vidím v kartách, ale to není správný, není to ona. Takže bacha na to, Alenko, musíš to hlídat. Jo. No, takže takhle to tam je. To je hustý. Ale hlavně, že bude šťastný jednou. No to bude, 1,5 roku tomu dávám, 1,5 roku tady vidím v kartách a bude hodně šťastný, najde si holku suprovou, která ho bude milovat a budou spolu hodně dlouho a bude mít i dobrou práci, vidím tady, dobrá práce, vidím tady peníze mi tady ukazuje hodně peněz a opravdu jakože bude vydělávat fakt dobrý peníze, že je šikovnej prostě a bude vydělávat hodně. No a když to prej nepůjde, tady mi to ukazují karty, tak to prej někde vyčoří. No. Takže budoucnost je tady jakoby na... A mě se neukazuje tam nějaký jiný frajer. Počkej, já se podívám. Počkej, tady to zamíchám. Zekači. Jo, hele, počkej, vidím tady. Srdcová 7. No takže jo, je to tady. Hele, máš tady, teďkon se o tebe bude ještě tak 2-3 měsíce snažit ten tvůj bejvalej manžel. Ty mu na chviličku jako podlehneš. Že by si, jako na chvilku nad tím začneš přemýšlet, že by si ho vzala zpátky, jo. Ale nakonec teda tady vidím, že možná asi se na to vykašleš, že si uvědomíš, že prostě s ním bejt už nechceš. A vidím tady červenec srpen mi to tady ukazuje, cca. Nová známost a velká láska. Červenec kolem července srpna v létě. Někde ho potkáš venku. A bude to velká láska. Budete spolu dlouho. A budete spolu šťastný. Takže vidím to tady. Nějaký lakatoš mi to tady ukazuje. Automatická oprava. Syn Dominik se za 1,5 roku přizná, že má homosexuální orientaci. Omluvte Dominika, promíchala jsem mu karty. Adam Tamáš poslal 100 hvězdiček. Hej,
vzdychlo. Dominik se tam sněje jak sekačka na trávu. Ježiš, to je bomba. No, takže vidím to tady, Alenko. Vidím to červenec, srpen. Jo, červenec, srpen. Vidím to tady. Nová známost. Dokonce se mi tady ukazuje, Alenko, počkej, co to je. Že se o tebe budou zajímat až dva chlapi najednou. A ty budeš mít úplně... Jo, opravdu. Opravdu, vidím to tady. Vidím to tady. Že se kvůli tomu... Dva chlapi. No dva chlapi, vidím, že prostě o tebe budou mít zájem dva chlapi najednou. Ty se budeš... Nebudeš vůbec vědět, kterýho si jako vybrat. Ale potom si vybereš toho, jako který ti bude srdci blíž, jo. Vidím tady opravdu toho Lakatoše a nějaký Demeter ještě. Demeter Čonka. No. Demeter. Vidím tady Demeter a Lakatoš mi to ukazuje. A budou se o tebe jako úplně prát a ty si potom vybereš toho lepšího, který ti bude blíž srdci. Demeter, to si řekl pravdu. No, já ti to říkám. Tak Alenko, já ti to říkám. Já ti to říkám. Peníze za ten výklad karet od Dominika. Ty malé, já tě vemu do party, ty malé, no. Tečka, Alenko, po skončení toho výkladu vám pošleme fakturku. Dejte nám prosím svůj kontakt. Cože, co s Lakatošem? Co? Co jsi říkal s tím Lakatošem, Alenko? Odkud je? Jo, počkej, já se podívám. Krištof Holub poslal 100 hvězdiček. Hele, Lakatoš mi ukazuje z Teplic. Teplice. Teplice? Ten mi ukazuje Teplice. Mi ukazuje někde okolí Teplic, nebo něco takovýho, no, tady vidím. Ústí, Teplice. Daniel možná. Šmykal poslal 100 hvězdiček. Nevím, jako no. Jolanda Zamlada. Takže jako... A Demeter je starší, odkud je ten Demeter? Počkej, já se podívám. Vyložím se ty karty. Demeter... Demeter je starší, ano, Demeter je starší. Tečka, ale... mám rád ten smích, takže pro úspěch ještě jednou. Dominiku, Dominiku, ukaž blechu na pytlíku. Hele, vidím tady nějaký chodov, ale nevím úplně. Chodec? Chodec, no. Chodec. Ne, ne, hele, jako Demeter se mi ukazuje, že je starší než ty. Ale nevidím tady úplně popravdě, jako odkud je, tečka, to se mi tady neukazuje. Dobrý večer, Aleno, tady tvůj bývalý manžel Dorian, moc bych tě chtěl zpátky, nikdy nezapomenu na tu noc pod Širákem, kde si mě vyložila jak nákladák. Napsal jsem o tobě dokonce i písničku Ona je sladká jako květy, já jsem v ní, spolu budeme až do svítání honem ry... Co ten bývalej ode mě chce? No prej, už tě nahání, no, už tě nahání. Počkej, já se, jestli toto, jo, ale... Vždyť on má ženu! Počkej. Dobrý večer, Aleno, tady tvůj bývalý manžel Dorian, moc bych tě chtěl zpátky, nikdy nezapomenu na tu noc pod Širákem, kde si mě vyložila jak nákladák. Napsal jsem o tobě dokonce i písničku Ona je sladká jako květy, já jsem v ní, spolu budeme až do svítání honem rych... Tak on tady dokonce píše snad i ten tvůj bývalej. Mi přijde, že se tady někde napojil. Napojil? No napojil. Ne. Demeter. No, no já, mně to tak přijde, protože jakoby to... mně to přijde, že on se tady někde jako napojil mezi nás. A že jakoby, protože to se občas může stát, jo? No to je zajímavé. No, no. Takové chytrý zase není. No, člověče, hele, jako ono, když jde... Jo, kolikrát jako o tu lásku a tohle, tak ty chlapi jsou jako chytřejší, než se zdají. Bacha na to, jo, Alenko. Ale tak proč je se svojí ženou a chce i mě? No, tak protože... On má svojí... No, jenomže prostě on s ní není spokojený, já to tady vidím. Počkej, já se podívám. Proč? Jo, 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 já to tady vidím. Ona, hele, ona, tady je vidět, ta jeho žena, ona nevaří vůbec, nestará se o něj. Vůbec.
a je s ní nespokojený, čověče. Je s ní strašně nespokojený. Je taková chladná, mi tady ukazuje. A on je vidět, že Demeter chce tady prostě zpátky tebe. Chce tě zpátky, Alenko. Ukazuje se mi to tady. Bude o tebe teďkon bojovat. Ale to není bejvalej ten Demeter. No to ne, to myslím, že tady ten, co je s tou ženou, ten. To jsem řekl blbě. Víš? Ten, co je s tou ženou, že prostě to, no, jak jsi říkala. No. No. Takže prostě, ale ten tě bude chtít. Ten tě bude chtít. Jo. Takže jako... Prostě bacha na to. A teď ty psal zprávy, že je spokojený, že je šťastný. No a já to tady vidím, Alenko, já to tady vidím, počkej. Ano, on to jenom hraje, on to hraje. On to dělá před tebou, aby ty si myslela, aby ti to naštvalo, že on je strašně šťastný, ale přitom on není. On to jenom hraje, ale je s ní nešťastný. A má zájem o tebe. Ne, fakt, tady mi to ukazuje, jasně mi to ukazuje tady ty karty. On je nešťastný a jenom se přetvařuje před tebou, aby tě jako naštval. Víš? No. Ne, opravdu. Opravdu. Hm? Takže bacha na to. A to se fakt takhle dělá občas, že to prostě jako hrajou, jo? No, takže jako nechceš mu zavolat? Ne. Ne? No možná bys měla teďkon. Já si myslím, že teď je ta pravá doba. Hm? Takže jako... Ne. No. Bacha na to, jo. Takže prostě, hele, ale jako říkám, jo, to je prostě tohle z toho... Tečka, dobrý den, Alenko, tady Majky Gaspacho. Mám rád ženy v zralém věku, jako jste vy. Mohli bychom se někdy sejít. Předem děkuji za odpověď. Zuby mám všechny. To je? Hele, a podívej se mi ještě na jednoho, Josef Pakula. Na koho? Tečka, Josef hele, Pakula. Aleno, sleduju to tady celou dobu a mám totální nervy, ta moje stará je úplně na hovno a Monžu má JK, když hodíš šišku salámu do chodby, za to ty si jí měla úzkou jak patnáctka, teda co tvůj Joško Gvardiol Demeter? No tak on tady fakt je. On tady... Jaký chlap? No počkej, jak já to ještě počkej, já to počkej, poslouchej. Tečka, hele, Aleno, sleduju to tady celou dobu a mám totální nervy, ta moje stará je úplně na hovno a Monžu má JK, když hodíš šišku salámu do chodby, za to ty si jí měla úzkou jak patnáctka, teda co tvůj Joško Gvardiol Demeter? No, počkej, tak na koho jsem se měl podívat, Alenko? Josef Makula. Josef Makula, počkej, já se tady napíšu. Josef Makula. Oči jako studánky, jen do nich nachcat, zuby jako hvězdičky, žluté a daleko od sebe. Tak počkej, Bakula, jo? Jo. Josef Bakula, napíšu si tady. No... Aj, sakra, co to vidím. No, tak Bakula, čověče, ten tě dřív, s tím si nějak něco měla tady, vidím, Alenko, a nějak tě zklamal, nebo nějak jste se prostě pohádali, nebo něco mezi váma bylo špatného. Jo. A vidím tady, že on... si to teďkon všechno zpětně uvědomuje a asi se chce do té hry od tebe vrátit. Vidím to tady. Takže bude to mezi Demeterem, Lakatošem a Bakulou. Hm? On si ikon uvědomil, že to posral, že se nechoval vůbec dobře k tobě a chtěl by se do toho teďkon vrátit. Uvědomuje si, že to přehnal, že se nechoval vůbec hezky k tobě a že by to chtěl zkusit ještě s tebou znovu. Zavolá mi? Čekaj, já se podívám. Ne, vidím, že ne, čověče. Vidím, že ti volat nebude, protože on má jako nějakou hrdost. Vidím tady hrdost, jo, velkou. A vidím jako, že by ti rád zavolal, ale že se bojí, že bys ho jako poslala do prdele. Takže on ti radši volat nebude a doufá, že mu třeba napíšeš zprávu nebo že mu zavoláš ty. Tady to vidím.
Hmm? Protože on se bojí, že by ho prostě, že by ho poslala někam. Jo, ale chce to, aby to, chce to prostě nechat na tobě, ten první krok. Hmm? Tady se mi to ukazuje, že on by strašně rád ti zavolal, ale bojí se toho, že bude zklamaný, že by ho jako poslala někam. Hmm. Jo, takže možná, jestli bys o něj měla zájem, tak jedině mu napsat nebo zavolat sama, Alenko, no, on to neudělá. Ale hrozně by chtěl, hrozně by chtěl, vidím tady, že by hrozně chtěl, že má fakt o tebe jako zájem, že si to prostě uvědomil a že se i změnil. Změnil se, jo. No, jo, je, vidím tady, že se změnil jakoby k lepšímu, že si to uvědomil, že má i nějakou práci teďkon snad. A... Tečka, tvůj kluk Filip Konka a Lenko, kdy se uvidíme zase na Nuda Plazy v Kraslicích, mám rád tak zralou svěstku, možná budeš trošku prohnilá, to vůbec nevadí, hele, co mas dole. Ještě se zeptám Josefa Matuly, ten říkal, že s tebou by chtěl soulozit, jen žádný už sex nechci pro... Co? Tomiku, chápem se, ne? Chápem se, vejdy. Hele, no, takhle, co jsem to chtěl? Co jsem to chtěl? No, takže ten Pepa Batula, ten by to, no, ten, ten opravdu chce, abys, ideálně, abys ho kontaktovala ty, no, protože on to neudělá, ale strašně by chtěl, jo. Ale, prostě... Tečka. Dobrý večer, paní Aleno Balogová. Váš milostný osud opravdu směřuje k pánovi Demétrovi. Vám se stýská po jeho palcátu. A jemu po vaší rampe purdě. Váš online věštec. Tečka. Alenko, prosím, odpusti mi, moc rád bych tě chtěl zpět. Vždyť jsme byli krásný pár. Sex s tebou mi chybí. Věř mi. Ty vrta. Tečka, Alenko, to batikovaný tričko jsem ti vystřelil na poutí u strejdy kočky na střelnici. Pamatuješ? Když se na tebe koukám, tak se mi dělají bakulové za ušima a v kalhotech. Tečka, andělíček kouří trávu, čertík v pekle mrdám bábu. Deméter je na sračky, dostal včera od Alenky kopačky. Alenka je kus, Lakatoš má lepší vkus. Alenka a Lakatoš F-O-R-E-V-E-R love. A co? Dej tam jméno Lacko. Lacko? Počkej, Lacko. Lacko, koukám se. Počkej, pak dáme ty. Počkej, Lacko, vidím, jo. Tak člověče s Lackem? Tam jste spolu nějak něco taky, vidím, tady měli. S Lackem. Jo, nějakou dobu jste se spolu nějak jako scházeli, nebo chodili jste spolu, nebo něco takového mi tady ukazuje. Žili. Žili, no jasně, no. Ale nebyli jste manželé, mi to tady ukazuje možná. Jo. Že jo, viď? Hm? Jo. No, a vidím, že Lacko, čověče... No pozor, to snad není možný, Alenko, co to je? Co? Ukazuje se mi, že Lacko... Lacko ti prej bude tak do týdne volat. Lacko ti do týdne zavolá. Do týdne, že už se prej k tomu, že prej se k tomu odhodlával už nějakou dobu delší. A prej ti zavolá, že už, že pořád váhal, jestli by ti zavolal, jestli byste prej nikam nezašli třeba na večeři nebo takhle. Ale prej platíš ty. Tady to vidím. On nemá prachy, jo? Nemá. Ukazuje se mi, že je na pracáku, Lacko. Tady nějaký sociální dávky, pracák. Je jasný, že s tím moje ty kuchařky. To je celý on, to je celý Lacko, já to tady vidím. Patrik Hromádka poslal 100 prostě hvězdiček. Jako... Alenka je bohatá, masíruje varlata. Prostě... Ukazuje se mi Lacko, tady pracovní úřad, tady vidím, dávky nějaký sociální, tohle z toho. A nechce se mu pracovat, nechce. Měl nějaký nabídky, ale nechce do práce, Lacko. Jo. Že jo, viď? Máš pravdu. No, já ti to říkám. Ne, je fakt, jako já tohle z tomu já rozumím. A... Tečka, Alenko, tady Pepa Bakula, já se ti omlouvám za tu nepříjemnost, ale nesnesl jsem ten namoklej cirkus tam dole a jelikož svoje děti ani za ty zoubky neschovám, tak to nemá smysl. Tečka, paní Alenko, vy jste oprcala snad půlku vesnice.
Začínám z toho být nesvá. No, takže vidím to, že ten Lacko, Alenko, vidím to tady. Že, to je jasný. Jasný, no. Takže ten pracovat nechce, ale chce ti zavolat. Teď si prej dobil kredit nově. Má dobit ty 200 na kreditu. A nesmí to vyčerpat, jinak ti už nezavolá. Takže pokud mu vydrží ten kredit, tak ti do týdne zavolá. A chtěl bys tebou jít někam na drink prostě, nebo někam na večeři tě pozvat. A omluvit se ti. Ukazuje se mi to tady, Alenko. A jeho žena kde bude, když se mnou půjde na večeři? Hele, jeho žena, prosím tě, ta bude, oni někam, tady mi to ukazuje, oni jdou někam s nějakýma kamarádkama na nějaký, tady nevím, nějaká zábava, ples nebo něco takového. Takže ona bude pryč, ona bude spát u nějaký kamarádky, mi to tady ukazuje, že u ní přespí. Takže, a tady se mi ukazuje, že možná ty potom přespíš u Lacka doma, ten večer, když spolu půjdete ven. Já u něj, on je u svýho syna. No, tak tam, ten syn je pryč teďkon, ten je pryč. Tady mi to ukazuje, že ten syn je pryč a ty tam tečka, přespíš jednou. Alenko, Alenko, nedáme to zas dohromady. Chybí mi tvoje čudlíky a vyholený srdíčko na minži. Tvůj Lacko kek. Jako opravdu, opravdu to je, jako tady je to fakt hustý, jo. Tady je to fakt hustý. A jako vidím, že Alenko tady se do toho zapojí opravdu asi tak 4 chlapy a ty budeš mít třeba do měsíce do dvou, budeš mít opravdu až skoro problém si vybrat, kterýho z nich jako budeš chtít. Protože vidím tady Lacka, vidím tady toho Bengála, vidím tady Demetera a Lakatoše. 4 budou, 4, Alenko. Takže prostě, a ještě se do toho možná zapojí, tady vidím nějaký Cicko Farkaš. Cicko Farkaš? Jo. Cicko Farkaš, no, mi to tady ukazuje. To si zabil. Tečka, rýsuje se tady slušná loterie. No, tohle bude jako fakt loterie, Alenko. A ty nebudeš vědět, kterýho dřív z nich jako vzít, jo. Ale jako prostě... Tečka, ahoj tvůj Jarda, takže se musíme spolu domluvit a vyrykat si to v kavárně Mou, takže Tecekam a Světlanu pošlu do Chodova na diskotéku a můžeme spolu si užit voli znuti tvoji masážku, tvůj Jarda. I Alenka nad tím kroutí hlavou. Ladislav Jochman poslal 100 hvězdiček. Jako, vidím tady i jako nějakýho Marka podnikatele, čověče. Ještě podnikatele dokonce. No. Nějaký podnikatel. Tečka. Ahoj, tady Tomáš Rys, mám hovětší jak myš. Mrštný a rychlý jsem víc jak jezdec Formule 1. Nechceš dnes přijet a vyhudrovat mikrocana? Ps, ps, ps. Ty se zeptat ještě. No. Na kluka, na Nikolase. Nikolas, jo? A to bude nějaký, kolik mu je Nikolasovi, čověče? Se podívám. 31. Vidím, že nějaký mladší, no, že to není úplně nějaký starý. Tady se mi to ukazuje právě nějaký mladší. Trošku. Čověče? Tak tady vidím jasně, Ježíšmarja. Nikolas, ten je do tebe pořád, do dneška, hrozně zamilovaný. Hrozně zamilovaný. Cože? Syn! No tak... Teďka, Alenko, o tebe je takový zájem, že to vypadá na pořádný bukake. Doufám, že máš všechny dírky funkční. Buď na to prosím připravená jako vždy. Však víš. Jo, to je syn. No... Ale to jako zamilovaný, to ano, tady vidím jakoby lásku, tak ale to je samozřejmě tam, že jo, mezi mámou a synem, tak to asi takhle bylo, jo. Ale Nikolas, no. Hele, Nikolas, ten nemá teď konslečnu, ne? Má. Má, jo, mně se ukazuje teda, že tady, nebo to moc neklape mezi nima teda, mi přijde mi, že tady moc neklape, jo. Jak to? No, ukazuje se mi, že ona je, čověče, nějaká docela taková hodně do větru, jak se říká.
ta jeho přítelkyně. Jo, že má ráda docela chlapy. A jemu to docela vadí, Nikolasovi, ale nedává to zatím jako moc jako najevo, jo. Ale docela mu to vadí. Jo. A no. A jako říkal, že pošle 10 darovaných sabíků za chvilku Nikolas. Bez keců. No. A říkal, že tady, že jako, že to, že prostě, že mu to jako nevadí. Ticho. Jo, teda, že jako dělá, že mu to nevadí, ale přitom mu to vadí, že prostě ona je taková hodně jako na chlapy, ta jeho přítelkyně, bacha na to, jo. A musí ji hodně hlídat, protože není to moc dobrý do budoucna. Jo, není to moc dobrý, Alenko, s ní nebude dlouho. Vidím tam tady, prostě, ticho, vidím tam... jakoby maximálně tak půl roku mi to tady ukazuje, že spolu budou, ale pak si Nikolas najde, úplně stejně jako tvůj druhý syn, jako Dominik, tak si najde nějakou skvělou holku, úplně skvělou, s kterou bude hodně dlouho, ale s touhle nebude. Tečka, ahojky Alenko, už se těším, až se zase sejdeme v 6:30 u trafiky na náměstí a já ti tam pořádně prohrábnu tu tvojí bambeřici, až mi slezou nechty a pěkně si u toho budu namotávat ty tvoje kroucený chloupky. S pozdravem tvůj Lato Červeňák. To mi říkáš, kdo? Lato Červeňák. Červeňák? No. Toho neznám. Raz, dva, tři, čtyři. Nikolas poslal 5 sabíků, Alenko! Co? Že Nikolas poslal 5 darovaných sabíků teď! No? A říkal jsem 10. Co poslal ještě? Pošli sabíky, to. Sabíky poslal. Darovaný sabíky, víš? Takže je to dobrý všechno. No. Takže jako, hele, říkám ti tohle to jako... to je prostě jako... Tečka. Alenko, tobě je 41 let. Nikolasovi je 31 let. Můžeš mi kurva vysvětlit, co v té bílině děláte za čachry machry? Bomba. A co se ještě zeptám? Lačku mu dvě holky a jeho zeťák, co ode mě chtěj? Že co? Co jsi říkala? Lackovo děti, no. Dvě holky a jeho zeťák, co po mně furt chtěj? Jo, počkej, jak já se podívám, jo. Lackovo holky. A zeťák. Jo, vidím to tady. Hele, bacha na to. Oni se tvářejí jakože všechno dobrý, kolikrát, ale jsou zákeřní, jsou falešní. Tady to vidím. Jo, jsou falešní, hodně falešní a zkoušejí na tebe nějakou léčku. Nevím přesně tady přesně, co to je, ale jak kdyby z tebe chtěli získat buď nějaký majetek nebo nějaký peníze možná, ale opravdu z tebe něco chtějí získat, jo, bacha na to. Jsou falešní a hrozně dělají kolikrát jakože jo, všechno super tohle, ale něco, šijou na tebe nějakou boudu. Nevidím tady přesně co, to se mi tady neukazuje, Alenko, ale šijou na tebe nějakou boudu. Bacha na to. Dávej si na ně pozor, jo, když prostě cokoliv na tebe budou něco zkoušet, tak musíš být hodně opatrná, jo, šijou opravdu na tebe boudu, vidím to tady. Bacha na to. Nejsou to takový lidi, jak se tvářejí. Jsou dost jako tady takový, jako vidím to zlý, trochu falešný, jo, a opravdu není to dobrý. Takže... Protože jejich máma žije s tím Lackem, víš, no. A oni se o něm
Oni bojejí, aby jsem jim nepřebrala tátu, tátu, přesně tak, a proto na tebe zkoušej nějaký různý všelijaký věcičky. A možná budou zkoušet ještě, jo, bacha na to. Budou tě chtít nějak, jakoby, budou tě chtít nějak potopit. Nějak ti, jakoby, aby ten táta prostě jako, aby ten táta, jakoby nešel k tobě. Tak oni tě budou chtít nějak, jakoby zesměšnit, tečka, nebo potopit. Alenko také mas kozy na vodníka, jednu kozu do vody, jednu na zada, jaké to mas, ty tady Verona Ciskova, jsem takové, potřebuji tvoji podprsenku a Lacko te chce. Počkej, a no. On jim věří, když o mě něco říká. No, zatím jo, vidím tady, že jo, no, vidím tady, že jo, že oni to na něj jakoby tak dobře nahrajou, že prostě oni mu o tobě povídají nějaký lži, tady se mi ukazuje, že mu povídají o tobě nějaký lži, vymýšlí si a on jim to zatím jakoby věří, protože samozřejmě Mike má k ním blízko, že jo, takže prostě on jim to věří a oni o tobě povídají dost nepěkný věci, se mi tady ukazuje. Hm? Takže budeš muset jakoby na Lacka trošku zatlačit a vysvětlit mu to, jak to, že to tak opravdu třeba není ty věci, jo, ale on jim věří, protože oni jsou s ním samozřejmě často a oni mu to jakoby hodně, jakoby tak jako, víš, říkají mu, hele, ona dělá tohle a ona je taková a taková, jo, a vymýšlí si o tobě různý věci. Takže prostě bacha na to. On jim to dost věří, no. Tak ať jim věří. No jasně, no, že jo, tobě to může být jedno. Když je hloupej, no. Viď. A co je jejich máma? Proč se vrátila Lackovi? Cože? Co je jich máma? Proč se vrátila Lackovi? O co jde? Počkej, máma tady. Jo, tak tady vidím nějaký peníze, čověče. Peníze. Peníze, mámě jde o peníze nějak. Máma z toho něco chce vytěžit. Chce z toho vytěžit nějaký peníze. A prostě vidím, že nechce Lacka nějak jakoby... Nechce jakoby ho někam jako, jak to říct, provdat, nebo jo, jakože chce si ho nechat pro sebe, hodně ho jako utlačuje Lacka. Chce ho mít pro sebe, ta máma. Nechce, aby byl jako někam, aby jo, aby prostě někam chodil a tohle z toho. A hlídá si ho hodně, hlídá si ho a jo, jakože bacha na to. Takže to ono. Alenko, chci se zeptat, budeš platit jakoby hotově nebo kartou to dáme? Za ten výklad. No to ne, jsem bohač. Dobře. Takže prostě, ještě tam vidím jako někde Míru Bengora, že se do toho Míra Bengoro, jestli neznáš. Koho? Míru Bengora. Ne. Hmm, ten se do toho prej taky ještě nějak jako vloží, nebo co? No, bude to ještě pěkně zamotaný, Alenko, to ti teda říkám. To je... Hodně. No, hodně zamotaný. Hodně zamotaný. Protože tohle to jako... To je fakt jako to... Počkej, co tady vidím ještě, co tady vidím? Já se na to pojem, Alenko. Jo, tady to vidíme. Jo, srdcový ten, tady je... Hmm, jasně. Vidím tady, že ještě, tyvaro, to není možný, to není možný. Vidím tady, že Nikolas, tvůj syn, se bude pokoušet, nebo možná dokonce spolu něco budou mít, nebo jestli už měli, já to tady z toho úplně nepoznám, jo. Ale bude něco mít s tou přítelkyní, co má tvůj druhý syn Dominik. Tak, že tam něco mezi nima je, nebo bude. Teď nevím, jestli je, nebo bude. Ale bacha na to. S její mámou. Cože? Já ti ten nerozumím. No, že ten tvůj syn, Nikolas, jo, takže se zaplete s přítelkyní Dominika. Bacha na to. Že něco... No, Berci bude mít. No, že spolu se budou nějak, že spolu budou mít nějaký poměr nebo něco takového, tady vidím. A že se kvůli tomu Dominik s Nikolasem možná pohádají. Tady mi to ukazuje. Hm, ale opravdu, bacha na to, ať se jakoby radši moc spolu jako nesetkávají.
No, no. Ale vidím to tady u toho Lacka, prostě, hele, Lacko nechce pracovat, prostě je línej, radši bude na pracáku a brát prostě dávky a nechce se mu vůbec do práce. To tady vidím u Lacka. A má peníze? Podívám se. No, nemá, čověče, nemá. Proto ona je tam teďkon ta máma. Ano, vidím to tady, ta máma teďkon mu dávala nějaký peníze, aby měl vůbec na jídlo. Lacko vůbec nemá, čověče, je na tom špatně teď. Vůbec nemá peníze. Je na tom hodně špatně. A hraje automaty, mi to tady ukazuje. Automaty nebo nějaký něco takového tady vidím. Nějaký automaty, nějaký prostě hry. Jestli už on s tím neměl někdy problémy nebo něco. No. Tak to je ono, čověče, no. Ale jako prostě... Daniel Strejček jako... poslal 100 hvězdiček. Nevím, kurva, přijdu a hned vidím takovou obludu, tak zase za týden hejtí ext. Jo. Tečka. Hej, Alenko, co tady kameruješ s tímhle pokrovaným borcem a házíš tady špínu na mě a na Lacka? Závidíš, viď, Lacko říkal, že já mám aspoň pevný prsa a ne jako ty. Dva zvadlý pytle brambor a jeden usušený vlašskej ořech. S pozdravem, Lacko. Cože? To je výborný. No takže prostě říkám, hele, bude tam toho hodně. Bude tam prostě ten Baloga tam ještě vidím. Baloga tady vidím. Cicko Farkaše. Demeter, Lakatoš, Lacko a Martin Brablík. Vidím tady asi 6 lidí, který se v tom celém prostě kolotoči jakoby budou to, jo. Takže jako bude to a Nikolas. No, takže prostě říkám ti jakože tohle bude ještě hustý, Alenko. Jako máš se na co těšit, ti říkám. No, to ti říkám jakože tohle bude jako, a ještě vidím tady Ferka, jo, Ferka. Ty vado, Fero Horvát nějakej tady vidím, mi to píše. Fero Horvát přijde prostě a... Ale bacha, ten tě bude chtít jenom jakoby mít jako na sex. To není dobrý. Ferka nebrat. Ten to nebude myslet vážně s tebou, Alenko. No, takže jako co, jako jo... To je hrozný, viď? Ale jako, hele, budeš to mít dobrý, budeš si moc aspoň vybrat, Alenko. Víš? Na všechny vykrašlu. A nebo tak, no, nebo tak. A s kterým bys chtěla být jako nejvíc, kdyby jsi mohla vybrat? S Maklou. Fakt? Jo. No a ten Bakula, ten tady vypadá docela nadějně, čověče, ale. Ten vypadá docela nadějně, akorát to musí vyřešit s tou ženou, no, jeho. Tento ale je vidět, že on opravdu na tebe myslí na tebe a že tu ženu opravdu jako on jí chce opustit. On s ní není, Alenko, šťastný. On jenom prostě dělá navenek, že je všechno v pořádku, ale prostě uvnitř to vůbec necítí. Není s ní šťastný. Takže bacha na to. Takže možná tam by byla šance pro tebe. Ale musela bys mu napsat. On to neudělá. Musela bys mu napsat prostě třeba... Zítra po zítří. Tenhle týden mu napsat ideálně. Takže teď je v tom takovém nejlepším rozložení, víš? Rozpoložení. Napiš mu SMSku, jak se má, co dělá, jestli třeba někdy nechce někam zajít. Jenom takhle, nic víc. Jo, aby to nebylo moc jako, že na něj tlačíš, ale jenom jako to a on ti uvidí, že ti odepíše, že určitě rád půjde. No, věř mi. On fakt jako, on chce změnu. On chce změnu, vidím to tady. Chce změnu prostě a... Jo, takže prostě opravdu a ještě jakoby on má kamaráda Béďu Vyhnálka, jo, a ten bacha na to, ten mu to bude rozmlouvat, aby s tebou nikam nechodil, ale on stejně nakonec půjde. No, takže půjde s tebou nakonec někam ven, nebo na kafe, nebo k tobě přijde a nakonec je tam šance, že z toho zase něco bude, vidím to tady. Jo.
Takže prostě jako masakr, masakr, totální masakr. Ti říkám jako Alenko, to nepobírám tohle. A do pátku mi bude volat ten Lacko, jo? Jo, jo, do pátku ti bude volat Lacko, no, no, no. Bude ti volat Lacko. A mezi tím ty bys ale měla jako opravdu napsat tomu tomu, no. Už jsem mu napsala, on nikdy není za play. No, tak neboj, teď on bude za play, tady ten týden bude za play. Víš? No. No. Tak si to přečte. To přečte a odepíše ti. To se neboj, to se neboj. On jako fakt zase v tomhle s tom jako... Jo, to jako... Hele, prostě jako ten Pepa Bakula, já ti říkám, tečka. Že... Tečka. Bedřich vyhnal Xandal 100 hvězdiček. Alenko, tobě se nějak rozjíždějí očíčka. Jako tenkrát, když ti Pepa Bakula volí z nul kaďák až na hráz. Jdeme dál, jdeme dál. Už ty vole, jako, ale borci. Hej, já, hej, kuci, mě je úplně jako blbě, mě je úplně špatně, mě je úplně špatně, já se nemůžu usmát, mě je fakt jako reálně blbě, ty vole. Tohle to byl strop všech stropů. Jako dneska, hej, jako hoši, dneska, i ty dementi, co jsme tam měli předtím, na začátku, ten kvíz. Jako dneska, jenom tady z té Alenky by šlo udělat třeba 20 klipů. Ahoj. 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 Čauky, čauky. Čauky, čauky. Co pak děláš takhle dneska večer? Se nudíš? Cože? Se nudíš dneska večer? Se nudíš dneska večer? Ne, tak ne, že se nudím, ale tak jsem to přišel navštívit. No jo, tak, no, tak to je super, to bude kvízeček. Hele, a co tam máš za pyska? Co tu máme za psa? Pitbulla. Pitbulla. Ty vodu, jak se jmenuje? Roky. Roky, hezky, roky. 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 No. No. Hele, a tam je s tebou kdo? Kdo tam je s tebou? To je tvůj přítel? Ne, brácha. Je brácha. Je brácha. Hele, ty tam máš nějaký kabel takhle přesto. Prosím? Jo, už je pryč ten kabel, no. Hele, a jak se jmenuje? Hele, a jak se jmenuje? Pes? Ne, ty? Ne, ty? Adel. Adela, a ty? Adel. Adel. Já jsem Tomáš. Já jsem Tomáš. Tak to jo. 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 Ale a kolik ti je Adelko? 13 tobě. 13. 13. Mně 20. Mně 20. No, tak nevadí. Vy, to je fůj dobrý. Jo. No. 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 Hele, a dáme takový kvíz? Dáme takový kvíz? Jakej? Takový kvíz, jaký takovou otázku si budeš vědět, jo? Budeš vědět, jo? Schválně. Schválně. Tak jo. Tak jo. Tak hele. Tak hele. Adelko. Adelko. Jestli víš, jaká je největší země na světě, co se týče rozlohy? Cože? Jestli víš, jaká je největší země na světě? Rusko. Dobře, brácha. Dobře, brácha. Rusko? Pak je Rusko, jakoby no. Kanada, že jo? Hmm. No počkej, brácha, nech to zkusit na tom, nech to na Adelce. Nech to na Adelce. Jo, jo. Jo, jestli by vědět Adelka. Jo, jestli by vědět Adelka. Mhm. Jo, tak počkej, jo. Dáme jinou otázku. Dáme jinou otázku, jo. Jak je chytrý. Já udělám taky asi nějakou skupinu. Tak počkej, tak Adelko, tak ještě otázka, jo? Otázka, druhá. Kolik má přibližně Česká republika obyvatel?
Tisíc. Je to tak? Hezky. Dobře ty. A já nevím kolik. Je to 1100. Takže jsi byla kousek. Takže jsi byla kousek. Je to víc. Víc? To počkej, má. Fakt. Počkej, fakt. Třeba. Je to tak 10 milionů. Jo. 10 milionů. Aha. Aha. Tak já myslím, že 1000 právě, ty jo. A máš Instagram? To je možná tak vesnice. Jo. Jo. To tady na vesnici jsme 5000, ty káre. Já to nepoberu. A nakonec jsem zakrytý na já, ty vole, super. Ty pičo. Ahoj. Čau, kámo. Dominik Adam čau, poslal kámo, 144 čau. Hvězdiček. Zdravím nejlepší komunitu, dlouho jsem tu nebyl. Hele, jak se máš, hejtí? Jak se jmenuješ? Nela. Nela, Nelinka. No, to má se vás nelíbí. Cože? Že se mi to jméno vůbec nelíbí. Nela no. Se ti nelíbí. Ne, taky nevím. No, nádherný jméno úplně. No, ne. No tak jako lepší, než by se jmenovala třeba, já nevím, Bohuše, ne? Nebo Blanka. Božena. Božena, no. No. Nebo Vlasta. No. No, tak Nela je krásný, to je taky to moderní přece jméno, to se k tobě úplně hodí. No, to je vypadáš jak Iva Freelingová, čověče. Kdo? Iva Freelingová, neznáš? Ne. Je zpěvačka jedna, no to nevadí. No, to neznám. To neva. Hele, a to, odkud seš vůbec, Nelčo? Z Karlovarského kraje. Z Karlovarského, hezky, ty varno, vidíš to. Hele, a kolik ti je? 15, tak to je pohoda. No. Hele, a... Co? No, a to jsem chtěl zeptat se. Ty seš teda ještě na základce? No, v devítce jsem. Devítce. No, takže na základce, takže jsem to uhod. Hmm. Tak devítka je furt vlastně jako na základce, že jo? No. No, hele, a kam bys chtěla jako jít, už máš třeba nějakou to, kam bys chtěla jít jako do školy, na střední? Jo, 25. se to, dozvím, jestli byla přímluvy nebo ne. No a kam? Presy, ty vole, na cukráře. Na cukráře, že budeš dělat dortíky, jo? No. To tě bude bavit? Jo. Fakt? A ty máš ráda takhle jako sladkosti? No. A přitom to není vidět na tobě, jsi hubená? No, tak jakoby to je další jako povídání na dlouho. Jo, takhle. No tak to nevadí, no. Ale, no tak vidíš, tak to bude dobrý cukráška, ty jo, Nelča. A co máš nejradši takhle za dortíky? No, nevím. No, dá se to jídlo. Třeba věnečky máš ráda? No, třeba. Já ho rád třeba čokověneček. Co? No prostě čokoládový věneček. Nebo čokolívanec. Doufám, že tyhle nikdo nebudu, kámo. Ne. Ne? Vůbec ne. Nebo nestreamuješ, nebo nevím. No to, jako, řekla jsi, že nikde nebudeš, to je budoucí část, že jo? Takže to nebudeš. No, ale tak... napřítomný čas ses neptala. No tak teďko, sorry. Jo. No to už je pozdě. To už je pozdě, Nelčo. Co? No hele, a... No. Co jsem to chtěl? Jasný, že streamujete kuchářka blbá. Nebo říct. No. Slejvy Výšek poslal 100 no, hvězdiček. Chtěl, prdel dneska super. Já si to nerozumím. Ale, no Nelčo, takhle. No. Ne, ale jsi taková jako sympatická, pěkná holka, to se mi líbí, víš, taková milá, jako to je no. Hezký. To jako mám rád tyhle lidi náhodou. Já jsem to viděla, že nějaká typka. Tečka, ty jsi ta Nela, co by tam velké černé péro chtěla. Jenže máš smůlu, máš tu jen dědečka Tomečka a ten má na tebe jen 2 cm žilnaté hovado. Tak co jdeš do dědečka? Ne, nemůžu nic doříct, ty vole. No, viď. No, jak to jsi viděla? No, že jsi něco viděla někde. No, to je to, ty vole, tak.
No, že jsem viděla to, nějakou typku, volá tam říkala, že nejvyšší hora, tak je hora Žíp. Daniel Sprejček poslal 100 hvězdiček. 15 přejde, už se vejde. No však jo. No a počkej, tak dáme, takže ty jsi to viděla, teď to tak dáme, dáme kvízeček spolu, Nelčo. Ne, ty píčo, já jsem tak kokolo na zamak. Ne, to budeš to dáš, to si, já ti dám jinou otázku, nebo nějakou, ale jednoduchou. No. Ty jsi chytrá, Nelčo, to, s tebou to bude jako... Já jo, já která jsem propadla. A to nevadí, ježišmarja. Tak teďko, hele, teď si napravíš reputaci, takzvaně. No, to je skvělý, no. Hele, Nelčo. No. Tak, tak počkej, jo. Tak, tak schválně, jestli víš, jaký je hlavní město Norska? Norska? Mhm. Počkej. To je to, ne, počkej. No počkej, nesmíš to googlit, jo, to se nepočítá. No, to se, jako Google se nepočítá, Nelčo, já nejsem jako, vypadám možná jako kretén, ale nejsem zase úplně tak velký kretén. Jo? No. Tak teďko dáme teda opravdu otázku bez Google ještě teda, jo? No. Tak, jestli by si věděla, jak se jmenuje nejdelší, jako prostě nejdelší had na světě úplně. Já neznám hady. Tak já ti dám 3 možnosti. No. Zkusíš tipnout, jo? Dobrá, mě jeden ty vole. Jo. Takže, buď je to krajta mřížkovaná, nebo je to anakonda dlouhá, a nebo je to vitakonda obrovská. Nějaká ta kunda, nějaká, vole. Ne? No je to C-čko, no. Vitakonda obrovská. No. Je to nejdelší had vlastně žijící, on je dokonce tady z České republiky. Tak takže jo, je to, máme vlastně takový jako, dá se říct takový prvenství, že třeba většinou jsou tady ty zvířata, jakoby, že jo, hodně třeba v Jižní Americe nebo v Ázii a tohle, ale my máme tu vitakondu tady v České republice. Takže... No, tak kundy jsou tady všude, no. To je pravda, no. Hele, a počkej, tak ještě dáme Nelču jednu otázku. Ale horu vím, to je Sněžka. No, Sněžku tu nebudem dávat, jo, tu nebudem dávat, ale... tak mi řekni, jaká je nejvyšší hora na světě a kolik měří? To Sněžka. Mhm. Je to tak, no? A kolik měří? Počkej, 1610. Ano, 1603. A je to Sněžka, nejvyšší hora světa. No, dobře ty. No tak jako, nejsi úplně blbá, Nelčo. To zase... No, blbě, no. To je super, toko. Hele, a co jsem to chtěl? Mě nedávají matiku. Ne, tak počkej matiku, no tak jako... Nebo jaký i se píše to. Ne, to neboj. Tečka, holka Nelčovská, ty bys možná i schování zvládla dostat čtverec. No, vidíš to. Tak. No, takže je to tak, no. Je to tak, nejvyšší hora teda světa je Sněžka, ale teďko dáme něco těžšího. No je? No je, no. A dáme něco těžšího, že tohle si bylo moc to. Hele, tak... jestli by si třeba věděla. Ne. Jaký je hlavní město Ázie? Ázie. Mm-hmm. Jestli víš, jaký je hlavní město Ázie? Teď mi dej vole nějaký to, ne. Typy. No ne, tak hlavní město Ázie, tak jako to je docela známý, Ázie je veliká, tak to bys mohla teď... vědět. Já nevím, vole. Tak já ti dám 3 možnosti, jo? No, možná, jo. No. Takže, buď je to, počkej, musím vymyslet ty 2 špatný, že jo, ještě. Že hlavní město Asie, takže buď je to, Nepál, Azerbajdžán, anebo Indie. No, tak schválně, jaký je hlavní město Asie? Jo, tak jedno z toho to je, ne, tak logicky tam jedna musí být dobrá odpověď. Nepál, Azerbajdžán, nebo Indie. To není ani jedno.
Je to jedno z toho. Není to... Nevím. Není ani jedno. No a tak a jako co by to asi bylo, Nilčo? No. Tak to si vtipala, bylo. No. Jako. No. To je dobře. Já nevím. To zkoušíš googlit a nemůžeš to najít, viď? No. No, to nemá to, ne. To není, vole, to je světadíl. Tečka, když mám anakandu, bude ti to stačit. Já jen, aby jsem ti do té hlavy něco pořádně namlátil. Jinak budeš muset dělat pohovory pod stolem u šéfa. Takzvaný bojo. Už se na tebe těžím. A kde u stolu? Teda pod stolem, teda nevím. Ale tak počkej, dáme jednu poslední rozřazovací otázku, kde se určí, jestli si prospěla nebo jo, nebo ne, jo? No, neprospěla. No, zatím to není tak špatný. Jo, ale, no, mi, no. Tak počkej, tak schválně, jestli by si věděla, no. Kde leží země Kongo? To ani neznám. A tak kde myslíš, že by v nějakém světadíle leží Kongo? Tak já ti dám 4 víc možností, jo? Takže... Počkej, se jdu na co světadíl. Jo, tak se pojď se světadíl. A jak já to chápu, ale nechápu, víš? Jo, to nevadí, no. A jak já to nechápu, tu otázku? Jo, to jasně, to je špatně položená ta otázka, to je moje chyba. Klasicky tě to podělalo. Hele, Počkej. No, jestli Kongo leží no. v Evropě, no. Africe, ne. v Jižní ne. Americe, anebo v Ázii. A cože? Kongo? No. Jestli je v Evropě, v Ázii, v Africe, nebo v Jižní Americe? Já vím, že v Africe. Kde? V Africe no. třeba. Dobře. No, já jsem se nekoukala, fakt. Já vím, no. A fakt. Víď, jo. No, a jo. No, fakt? A věděla by si třeba, kolik má třeba hvězdiček americká vlajka? Ne. Jo, počkej. To je to. 12. Ne. 50. Ne. 12. 12. Je to správně. Neopravuj se, když řekneš správnou odpověď už. A to jsou ty státy, no, ne? No jasně, no. Teď jo, tak amerických států je 12, že jo, těch velkých. Takže to... Já jsem zjistila, že mám okolo střištiny. No. No, nevadí. No, no. To jdu dělat potom. A co mám tři věty? Bože. Nezadňu ne na češtinu. To hele. No, takže prostě je to tak, no. Je to... No. Je to masakr. Je to masakr opravdu, Nelčo. A musím říct, že... Jsem úplně tupá. Tako nechtěl jsem to říkat, no, ale... Dobře, já si to přiznám sama. Ne, ne. Ale tak jako... No jo. To... Co? Ale máš třeba Instagram aspoň? No mám. Tak napsal bys mi Instagram svůj třeba, Nilčo? Jo. Napiš mi, napiš jo. mi. Kámo, krošně jim normální, vole. Vej. Hele, a věděl no. bys třeba, kolik je druhá odmocnina z 9? Počkej. No. Nevím, vole, poč... Mně nejdou ty kundoviny, kámo. Co je? No tak máš druhou odmocninu, ne? Tak to je krát 2, že jo? Takže 9... No, ale tak nejdou ty kundoviny takový vypíčaný, vole. Tečka, hele, jestli jsi tak tupá, tak tvá kunda bude dost trpět v životě. Jo, tak to je dobře. Já jsem z toho úplně Jirka Láska. Cože? No nic, to je. Znáš Jirku Lásku? To je šéf kuchař. Co to je?
Já tady Já taky. To je šlichtičkář, no, takzvaný. Co? Takže, ne, on má teďko novej pořad na TikToku, se to jmenuje Šlichtičky Jirky Lásky. Vidíš? Co to je? No ne, počkej, máš TikTok? Jo, mám, já nevím, no. Zkus tam podívat. Počkej, já ti fakt... Teď fakt nekecám. Nevím, jestli tam je Jiří Láska nebo Jirka Láska, to nevím. Zkus to najít, já TikTok nemám, jo. Počkej. Zkus to najít. Tečka, Nelinko, ty si radši nastuduj, jak se drží klacek, protože to je jediný, čím se možná uživíš, ale na Google to asi nenajdeš. No, tak... Co uvidíme. Mám tě pozdravovat od kamarádky. Je, tak děkuju, tím. Tak taky zdravím, samozřejmě. Ale, No. Co jsem to chtěl? Já nevím. Jiří Láska je to normálně, Jiří Láska, zkus se podívat, dohromady. Nelčo. Není, fakt, na TikToku, normálně Jiří Láska napiš. Fakt nekecám. Ne, ale počkej. No ne, fakt to, já ti nekecám, počkej, já to najdu. TikTok. No já tady nemám ten. Ty pičoviny. Co nemáš, jaký pičoviny? No tady to vidím, normálně napíšeš Jiří Láska. 4092 sledujících. Sorry. No dobrý. No podívej se na to. Počkej. Ahoj, provětral bych ti čokolíd vanec. To bych řekl. Ty pičo. To je nějaký úchylák? No, trošičku jo, Lojzo. No. No ale pojď se na tu Jirku Lásku na tom TikToku. Ahoj, tady největší hora světa. Dobře. U nového pořadu Šlichtičky Jiřího Lásky. Co jsme asi teďka uvařili? Petralovský kraj. Ahoj, odkud jsi? S prdelem. Nelčo, podívej se na toho Jirku Lásku. Ale já nemám tady to, chápeš? TikTok. To je, kde nemáš TikTok? To. No, za tom druhým mluvím. Je to dobrota. Když ti mám říct, že ať nás sleduješ na Instagramu. Fakt? No a že ti mám moc rád. Ale jak vám budeme vám... No vidí, já už ten Instagram tady mám, neboj. No. Nebudu jediný, kdo vás bude sledovat, neboj. Ty píčo. No. To ne, vole. Kolik je tam lidí? Takže prostě jako víš co, jako jo, tohle... A kolik je tam lidí? Kde? Já nevím. Tečka, tak holka, jak si vedeš ve škole? Zvládáš učitele, aby si prošla ze základky? Takovou honku pod stolem či nějaké rychlovka v kanclu už máš za sebou? Ne, já tam, no ve škole. To je špatný. No to je špatný, no. Ale Nelčo, jakoby, já jsem chtěl říct, že... Aha, že se nám vypadlo. To je masakr. Hele, borci, mám nápad. Oméčko už dneska necháme oméčkem. Já už jsem fakt jako dost unavený, ale podíváme se ještě na něco dost zajímavého.